Dobré ráno, Brňané a okolní blízcí. Je mi to ve chvíli vešlo, že podstatně nejste jenom z Brna, co jste přijeli. Já jsem Petr Němec, možná věřím, že většina z vás mě zná. Stále jsem předsedou spolku Pro náš dům, zapsaného spolku Pro náš dům. A já vás vítám na dnešním semináři, kdy vlastně pro vás je to druhý seminář, protože na podzim loňského roku jsme zahájili po covidu opět semináře. Moc krát děkuji, že jste přišli v poměrně hojném počtu, protože vám můžu říct, máme za sebou 4 semináře, 3 minulý týden a jeden předtím v Praze. A bylo to žalostné. Všichni všechno ví a všechno zne. Ne. Nejvíce přiznám jen tak pro ten začátek a pak už toho nechám. Přihlášení bylo hodně. Ale přišlo zhruba 30-40% těch, co se přihlásili, a někdy se na tom mrzelo, že neměli ani tu slušnost napsat, hele, já nemůžu, nebo já nepřijdu. Ono to není úplně jednoduché to připravit. Ale jak se říká, opět brečím na blbých hrobech, protože vy jste přišli a já za to moc krát děkuju. Věřím, že ten čas, který tady strávíme, to dopoledne pro vás nebude marný a zbytečný. Jaký je program, jste dostali i v mailu, stručně připomenu. Hned na úvod problematika statutárního orgánu, potom prezentace legislativní změny v rozúčtování. Měl přednášet pan inženýr Zerzáň, ale my jsme tak dlouho plánovali, až mu do toho vlítli lázně. Takže je v tuhle chvíli lázník, všechny vás zdraví, s tím, že samozřejmě na případné dotazy odpovídá i lázní, takže pouze je potřeba ty dotazy posílat směrem na info@pronasdom.cz, já mu je přeposílám. Aspoň v tom volním čase mezi lázeňskými procedurami činí nějakou činnost. Potom bude zase prezentace o finančních produktech z ČSOB. Něco si řekneme o plísni v bytě, o tepelném čerpadle, o komunitní energetice a na závěr servis okna na balkonových dveřích. Bohužel musím konstatovat, že nepřináší tento seminář nějakých výrazných pozitivních informací a zpráv pro naše činění jako takové. Zejména v podstatě v oblasti komunitní energetiky, tam mnozí očekávali, že přijdeme opravdu konečně s něčím problémovým, nepřijdeme. Ale všechno až v rámci v podstatě toho konkrétní prezentace. Prosím vás, všechny prezentace vám příštím týdnu pošlu link, kde si je můžete stáhnout v PDF, takže není potřeba fotografovat a podobně, dostanete to v podstatě v těch PDFkách. Dostanete tam i nějaké linky na věci, co jsme dělali v podstatě za těch uplynulých 5 měsíců, abyste se případně mohli podívat. Jsou tam nějaké webináře, které mají volný přístup, jsou tam nějaké spoplatněné webináře v oblasti problematiky rozúčtování a podobně, ale to všechno v podstatě dostanete do mailu. Snažím se v podstatě nahrát ten dnešní výstup. Jsem zvědavý, jestli se mi to podaří, protože jak jste viděli, ručka vypadla hnedka na začátku. Prostě technika někdy dokáže trošku vysklamat, takže uvidíme. Pokud se to povede, bude v podstatě ten jarní sled těch přednášek opět na našem YouTube kanále. Tak. V tuhle chvíli si myslím, že to na ten úvod bohatě stačí. Ještě jednou moc krát díky, že jste tady v takovém hojném počtu, jak je. S chutí budu psát do článku, Brno neslalo. Tak, externí statutár praktické zkušenosti. Nemáte pocit, že je to trošku rozmazání? Je to rozmazání. Že? No, já prostě blbě vidím. Vy jste ostrej a... Jsou ostrej! Tak to je důležitý. Já se zkusím takhle protáhnout, tak já to obejdu dozadu. Zkusím to zaostřit. Třeba se mi to povede. Pohodě. Já jsem myslím v podstatě hubený kluk, já tak jenom vypadá. No tady je to zase ostrý. Je to ostrý. Jo, jste tady je to ostrý. Je to možná máte z očního pohledu, ale napřímo. Je to čitelný, je to pořád. Horší. Teď, že jo? Ne, ještě ne. No. Necháme hlasovat. Tak jo, já jsem se potahoval tady. Výborně. Ano, prosím vás, najděte se, pokud byste se nenašel, dopsat tuška blok, jo? Podívejme.
blok voda a dovnitř. Tak. A jdem do toho. Kdo jste byli na podzim, víte, že médium společnosti Repros Plus, která je servisní společností spolku pro náš dům, zabezpečujeme pro několik subjektů pozici statutárního orgánu. No a já jsem si říkal, že by nebylo špatné zjistit se opravdu z toho praktického života a trochu to připomenout, takže jsem na to téma připravil tu prezentaci. Dnes se budeme hodně věnovat uvozovkám shromáždění, něco drobného o datové schránce, pár drobných informací o potížistovi, no a potom takové stručné představení, jak to děláme my. Já jsem za ten poslední rok, kdy vlastně vykonáváme tady tuhle činnost, zanalyzoval, kolik to zabere času, pokud to chcete dělat pořádně a podobně. A dostal jsem se k názoru, že už máme volnou kapacitu pouze pro 3 externí pozice. Takže pokud by se někdo ucházel, jsou tam ještě 3 volné místa a pak už přestane, jak se říká, nabírat nové klienty. Takže my to chceme dělat pořádně. A bohužel se setkávám, že v mnohých případech ten externí orgán spíš opravdu vykonává tu pozici, řekněme tomu, odpovědnostní, ale v rámci toho, že tam má třeba 30-40 subjektů, ať je na to sám, tak to stíhá, řekněme tomu, ne úplně optimálně. My jsme to analyzovali a rozhodli jsme se, že v podstatě nebudeme nabírat tak, abychom si hráli, že jich máme desítky nebo něco takového, jak chceme tu činnost na pozici dělat pořádně. Tak, svolání, respektive to shromáždění, prosím vás, o tom, že máme ze zákona a z našich stanov jakési termíny, kdy máme poslat nejpozději pozvánku, to všichni víme, čili nezbytně nutné dodržovat, minimálně to je 15 dní, naše stanovy to mohou stvrdit, že to může být klidně 21, 30 dnů. Já zde doporučuji, prosím vás, jednu věc. Protože součástí té pozvánky musí být program. A ten program by měl mít jakési konkrétní body, ne to, že se sejdeme, odhlasujeme, odejdeme. Hrozí, že v některých případech vás může vyzvat vlastník nebo družstevník, že by chtěl řešit nějaký jiný problém. Když se rozhodnete, že ten bod do toho programu zařadíte, protože bude třeba hlasovatelný, jo, týká se to o bodech, o kterých se má hlasovat. Jo, že připomínám, můžeme hlasovat pouze o tom, co je v programu na pozvánce. Nemůžeme už si tam potom v průběhu toho vlastního shromáždění něco přidávat a tak dále. To není možné. Vy se rozhodnete, že to tam přidáte, že se o tom bude teda hlasovat, ale poslali jste ji v zákonné lhůtě 15 dní před tím termínem. To znamená, že vy se dostáváte do jakéhosi rozporu, protože vy musíte znovu tu pozvánku pozvat, poslat, aby to bylo v pořádku, protože budete chtít hlasovat o tom programu, co tam je, ale tím pádem zase musíte dodržet tu legislativní normu, ten předpis, kdy ta pozvánka před tím shromážděním má jít. Proto já doporučuji a realizuji to tak, že tu pozvánku vždycky posílám minimálně 7 dní dopředu, jako před tím termínem, který máme buď ve stanovách, nebo který je zákonem, a přímo do toho, když tam vám ten mail, nebo tam vám tu nástěnku píší. Možnost doplnění programu do tehdy a do tehdy, pokud tak neučiníte, platí tento program. Jo? Splnil jsem úplně všechno, dal jsem vlastníkům, družstevníkům prostor a dodržím v podstatě literu zákona a tady už poprvé ten, řekněme tomu, potížista, zase mu víte z plachet. Jo? Protože už nemůže nic rozporovat. Jo? Není možné, že se sejdete všichni na shromáždění, jste usnášení schopní a řeknete si, hele, my tam přidáme nějaký bod hlasování. To hlasování je neplatný potom. Jo? Protože ten, kdo tam nepřišel, by vám řekl, nebo může říct, kdybych byl býval věděl, že tam bude tento bod, tak bych určitě přišel. Jo? Čili bakat na tuhle záležitost. To jsou ty změny potom rozesílání. Připomenu, vy to všichni určitě víte, ale já radši to připomenu. Na začátku musíte zhodnotit, jestli jste usnášení schopní. U SVJ rozhoduje suma podílu, musí být vyšší jak 50%. U bytového družstva rozhoduje ta fyzická osoba jménem družstevník. Jo? Máme už i případy, že v jedné bytové jednotce bydlí 2 oficiální družstevníci. Oni potom hlasují oba 2. Jo? Čili nehlasuju podle té jednotky, ale podle toho fyzického seznamu družstevníků na tom družstvu, jak to mám.
Ohledně hlasování je to vlastně stejné, akorát, že se nám tam trošičku změní poměry a vztahují to ne k té celkové buď ploše, nebo celkovému počtu družstevníků, ale k té účasti. Mám zkušenost, že do subjektu, do, já nevím, 60 bytových jednotek družstevníků se to dá zvládat pomocí Excelové tabulky, s tím, že když je tam, já si myslím, 20 lidí, je to SVJčko, a z těch 20 je pro nebo proti, třeba 18, tak si s tím nedělám žádný problém, aby počítal v podstatě ty poměry, protože ono to vyjde. Jo. Ale v momentě, jak se to blíží někde k té hranici, je nezbytně nutný použít tu tabulku a dostat se na ten poměr, že opravdu odpovídá tomu hlasovacímu skóru. V takovém případě, zvlášť jsou to třeba větší subjekty, nezbývá nic jiného, než opravdu hlasovat, jak se říká, jméno po jménu, abyste si do té tabulky mohli dělat ten záznam a vyhodili vám ten vzorec, ten celkový součet toho poměru. No. Za jednotku hlasuje jedna osoba. Přiznám se, že tuhle chybu jsem loni udělal. Taky nějak běhali po médiích informace o tom, že tak a tak. Ne, prověřoval jsem, kolegyně mě opravila. Za jednotku hlasuje jedna osoba u SVJ, jo? U družstva je to družstevník. Hlasuje jedna jediná osoba, čili není možný, když budu mít dva vlastníky v jedné jednotce, že tam přijdou dva a každý bude hlasovat jakoby půlkou podílu. Není možný. Oni dva se domluví, jeden splnomocní toho druhého a ten potom hlasuje jménem té jednotky. A tady pozor, prosím vás, pojmově je rozdíl plná moc a zmocnění. Hodně se to motá dohromady. Když bych měl jít ab absurdum, hodně se používají plné moci. Mám bytovou jednotku, kde žije manželský pár a správně by to mělo být tak, že oni se domluví, že paní máma bude zastupovat tu jednotku, ale ona nemůže přijít a dá plnou moc, takže byste měli dostat teoreticky dva papíry. Jo, abyste věděli, že ona opravdu je splnomocněná a dává tam tu plnou moc za tu jednotku. Jo, je to častý problém v rámci hlasování, že vám tam přijde do salonu z jedné bytové jednotky fura ujeru v uvozovkách, jo, ono to vypadá, kolik tam je, ale najednou všichni hlasují. Úplně špatně. Musí se hlasovat v podstatě tím podílem. Ano? Musí to být vždycky samozřejmě vlastníci té jednotky. Samozřejmě. Mluvíte-li o ano. Ujerech, jo? Ano. Musí to být vlastník. Pokud má vlastník podnájemníka, no tak ten je úplně mimo hru. Pokud by on ho nezmocnil a nedal mu plnou moc, no, tak jo, to je jiný případ. Jo, to už je potom jiný případ. Ale reaguje na to, že by ano. S někým přišel, já nevím, vlastník je mama. Němec? Mama? Ano. A přijdou s ní dvě další děti, které jasně, tam, jako, mimo tam nemají co o hlasování co dělat. Jednoznačně nemůžu hlasovat. Respektive jejich hlasy mají nulovou váhu. Tak. Pouze připomínám, že zase u toho vyhodnocení nestačí se čistý hlasy, a jak jsem říkal, zejména u těch sporných. Položím vám takovou fikovou otázku. Externí předseda se účastní na shromáždění. Hlasuje nebo nehlasuje? Hlasuje. A proč? No, protože není vlastník. Má nulový podíl. Takže hlasuje nulu. Ale žádný on nehlasuje, žádný podíl, žádná nula. Nehlasuje. Nehlasuje na shromáždění. Na shromáždění nehlasuje, protože není vlastníkem. Ano, ale. Tečka. Ale ve výboru hlasuje. Ve výboru to je něco jiného. No. Ale já to upozorňuji, protože už jsme taky slyšeli otázky. Nadpis je shromáždění. Jo. Takže upozorňuji na to, opravdu v podstatě externí statutární orgán u SVJ nehlasuje. U BD je to trošičku jinak, protože bytové družstvo neumožňuje takovouto jednoduchou formu, řekněme tomu, účasti na tom statutárním orgánu. Tam musí být upravené stanovy tak, že vy, družstvu, zdůrazním, jedná se o družstvo, přijmete někoho zvenku za družstevníka, ale on nemá žádný nárok na výhody plynoucí z družstevního podílu, protože zase nemá podíl, nebo mu tam nějaký malý uděláte. Ten moment on normálně plnohodnotně hlasuje. Musí to být samozřejmě ale upravený ve stanovách. Čili je možné mít v uvozovkách externí statutární orgán i u bytového družstva, ale nemůže to být tak, jak je to v podstatě u toho SVJčka.
Další časté chyby jsou v komunikacích, a to v tom, že v podstatě družstevní vlastník na vás hrne nějaké dotazy, otázky a vy buď pomalu reagujete, nebo příliš rychle, nejhorší, když nereagujete vůbec. Doporučuji stanovit si jakýsi a sdělit to třeba na tom zhromáždění. Pokud nebude ten barák padat a nebude to havárie, budu reagovat na vaše maily, SMS a tak dále do 3-4 dnů. Protože, jak jistě víte, vlastník i družstevník zásadně komunikuje v neděli ve 21.00. To je takový nejoptimálnější čas. Předsedo, nesvítí ten žárovka, nutně potřebuje, aby se vyměnil. To je další věc, prosím vás, statutární orgán není o toho vyměnit žárovky obecně. Vy jste totiž udělali jednu obrovskou chybu jako statutární orgán na tom začátku. Vy jste je rozmazli, všechny ty vlastní. A oni si z většiny z vás udělali, jak se říká, děvečky pro všechno. A to je absolutně špatné. Jo? Tak, já navíc se nenechávám členskou základnu v klidu. A jen vždycky tak jednou za měsíc, za 6 týdnů pošlu v podstatě nějakou SMS-ku hromadnou nebo e-mail a upozorním je na něco, třeba blíží se prázdniny. Připravte se na to, že bude větší výskyt zlodějů nebo něco takového. Jo? Protože by bylo vidět, že jsme pořád v kontaktu. No a tady ještě důležité upozornění, prosím vás. Ne každý má mail, chytrý telefon. Jo? Velká část populace v našich bytových domech pořád, a je to celkem pochopitelný třeba z důvodu věku a podobně, nepoužívá tyhle technologie, ale každý má schránku. Takže je nutné, aby určitě víte ve svých domech, kdo to je, na tyhle lidi nezapomínat a ty informace sdělovat přes klasickou standardní schránku jako takovou. Ohledně datové schránky, všichni asi používáte datovou schránku. Kdo nepoužívá datovou schránku? Výborně, všichni, já pouze připomínám. I když jste si neaktivovali, chodí vám do dokumenty a jsou doručené. Tady je důležité, nebo já doporučuji nastavit si v té datové schránce takzvaná avíza. To znamená, že tam si zaškrtnete, že vám to posílá SMS-ku nebo e-mail. A vy tím pádem víte, že tam něco přišlo. Nemusíte se tam chodit dívat, jestli náhodou něco nepřišlo. SMS-ka stojí peníze. Pokud tam nebudete mít kredit, tak vám nepřijde. Já to řeknu asi takhle, já to používám přes e-mail. Přes e-mail. Jo, ten je zadarmo. A u těch subjektů, kterých je, tak jsem ten kredit dám ty 50 000. Jo, to, já to nevnímám jako problém. Že to nejsou žádný vysoký čísla. Jo? Tak. Vše, co do té schránky přijde, je doručení. Jo, i když jste to nečetli, je to doručení. Tím pádem hrozí nebezpečí z prodlení, zejména finančních úřadů, soudů, policie a podobně, protože může se stát, že tam má třeba někoho v tom domě, o koho má třeba policie zájem a ona vás vyzve o nějaké informace k tomu a tak dále. Všechno se děje přes datovou schránku. Hodně už začínají používat v podstatě ty datové schránky a i firmy jako takový, takže tam může třeba přijít faktura a podobně, zase už je automaticky doručena. No a je nejen na příjem, ale i na odeslání. Pokud potřebujete státní správě poslat nějaký doporučení, dopis a podobně, můžete přes datovou schránku. V tomto případě je to úplně zdarma, takže je to v rámci toho systému. Pokud by to byl nějaký komerční subjekt, tak je to spoplatnění 10 korunou. Takže je to výrazný rozdíl proti tomu, že jdete na poštu, zaplatíte tam minimálně, myslím, 640-840, podle toho, jak je to těžký korun, stojíte tam frontu, navíc teďka žádnou poštu za chvilku nenajdete, protože už u mě přišlo, že zruší poštu tam, že mám převést SIPA tam a tam, říkám, to je výborný, všechno jste mi to převedli na jedno místo, takže to bude velká zábava. Připomínám, adresa moje datová schránka. Potížista. Máte v baráku potížistu? Každý barák je potížista, to je zákon. Pro Martyho zákonník to přijde. A je tam korekce. Tak a prosím vás, kurický, a tam za poslední dobu jsem přišel u sebe, jo, ale myslím, že to platí obecně. Že nejdůležitější je zvládnout své emoce. Jo, já vím, že to je strašně těžký, nenechat se dámy prominout na sát. Jo. Protože oni opravdu dokáží demagogicky otáčet cokoliv je napadne a podobně. Jo. Ale jakmile zvládnete sebe, tak už jste na půlce cesty vítězství. Protože všichni to děláte tak, že jste v souladu se stanovama a legislativou,
ten moment on de facto na vás nemůže z toho nejdůležitějšího, aby vás nějak napadl, že jste někde někoho ekonomicky nebo něco takového. Jo. Jste nemá šanci, když dodržujete ty pravidla, takže on jenom s prominutím opulzuje, aby vám nenechal jednoduchý život. Jo. Když už s ním komunikujete, jo, tak doporučuji zabránit dlouhým diskuzím, protože on se chytá každého drobného slovíčka a vytrhává věci z kontextu. Zkuste používat jednoduché argumenty. Budeme zateplovat. Ano, ne. A já si myslím, že tady to... Ne, prosím vás. Budeme zateplovat. Ano, ne. Jo? Já říkám, ideální je dostat se do stavu 1 plus 1 rovná se 2. Přiznám se za těch 22 let, protože letos je to už 22. ročník našich seminářů, se mi stalo třikrát, že i tento výrok mi tam jeden účastník začal vracet. Naštěstí jsem si vzpomněl a reagoval jsem, že jsem se mu omluvil, říkám, ano, máte pravdu, hovořím o newtonovském vesmíru. Jo, a objel řešení. Jak jsem říkal, dodržovat všechny ty formální stránky, jo, mít vše zdokumentováno. A u něho, pokud mu cokoliv posíláte, mít prokazatelný doručení, jo, čili bydlit na jedné chodbě, chodí vedle sebe, jdete za ním, že mu něco dáte, mějte kopii, ať to podepíše, že to převzal. Když to nechce podepsat, na poštu doporučeně do vlastní rukou, a v tom papír zajde. Vy musíte chránit sebe, protože to jsou lidé, kteří automaticky budou tvrdit, ale ne, vy jste mi nic nedodali, mně nic nepřišlo a podobně. Jo? Takže my tomu říkáme obranná strategie tady tohle. Jo? Čili obranná strategie. Pokud s ním komunikujete, jo? Pokud to aspoň trochu jde, jak se říká, z očí do očí, mít tam nějakýho svědka. Jo? Takže to je ohledně toho potížisty. Neexistuje univerzální rada jak na potížistu. Neexistuje. A jak jsme se zhodli, je v každým domě. Jo? Jsou potížisté, kteří mají ten cíl, že vám opravdu chtějí jenom znepříjemňovat život. Jo? V ten moment jako fakt dodržovat jenom ty pravidla o tom. Ale jsou i potížisté, kteří sledují nějaký vlastní cíl a vám trvá dlouho, než se k tomu doberete. Jo? Tam se prosadit nějakého kamaráda, protože ví, že vy budete, a tak hledá ve všech vašich věcech a rozhodnutí nějakou schudinku, aby ho tam mohl v uvozovkách naspat. Třeba. Jo? Čili tam je i dobrý na začátku, nebo i v průběhu toho, jakoby zjistit, proč to dělá. Samozřejmě on vám neodpoví, když se ho zeptáte, proč to dělá. To už si musíte jakýmsi způsobem vydedukovat. Dobrý den. Jsme podepsáni? Výborně, vyberte si místo. Tak. My to děláme tak, že máme to štěstí, že jsme, nebo jsem jak předseda samostatný, ale mám protihráče v tom SVJčku, což je revizor, a komunikujeme spolu. Jsem předseda, co by člen výboru, to je taky výborný, a pak jsem čistě člen výboru. U bytového družstva jsem říkal, že musí být ty stanovy upraveny tak, aby opravdu bylo možné přijmout toho někoho zvenku, jako družstevníka, který ale nemá nárok, jo, na užívání bytu a ty ostatní požitky vyplývající prostě z družstevního členství. Zásadní nevýhody toho externího statutárního orgánu je to, že stojí peníze. Tak a teďka položme si otázku, co vlastně platíme, když platíme tomu statutárnímu orgánu? Co si myslíte, že hlavně, co je to nejdůležitější v té platbě? Domluvíte se na 8 000 za rok, jo, vymýšlím si, za rok, za měsíc. Co ta částka vlastně představuje, obsahuje? Co si myslíte? To nejdůležitější. Odpovědnost. Přesně tak, děkuju. Odpovědnost. Všichni si myslí, že ten poplatek je to, že bude dělat to. Ano, on tam bude určitě nějaký zvíčený. Ale ta platba je hlavně za to, že on nese tu odpovědnost za to, že jste nenašel nikdo jiný v tom domě, aby tu odpovědnost nesl. Jo? To je důležité těm lidem v podstatě i vysvětlit, když třeba se ucházíte o ten statutární orgán, ale i vy jako stávající statutární orgány třeba uvažujete o té změně, tak je důležité, když to přednesete tu diskuzi v rámci toho shromáždění, těm lidem vysvětlit, že hlavně budou platit za to, že to nikdo nechce dělat a platí se za to odpovědnost. No, to je důležité si uvědomit. Není v domě, to je obrovská nevýhoda. Jo? Z toho pohledu, že zvlášť, když tam vstupuje, jo, na tom začátku, tak nezná to prostředí, neví, kdo je kdo a tak podobně.
Takže je to velice, velice náročné. Jo. Já vždycky doporučuji aspoň nějaký souběh, poznat ten dům. Jo, domluvit se i s tím externím statutárním orgánem. Fajn, jako v podstatě nějakou dobu, když jste byl už schválen, byl jste vybrán, odhlasován, pojď mi chvíličku, jo. Nedělat to ostrým sekem. Jo. Vždycky je důležitý a doporučuji to, mít v tom domě nikoho. No, někoho, na koho se může obrátit a tomu třeba ten dům jakoby důvěřuje. On nebude mít tu odpovědnost, čili tu hlavní tíhu ponese ten statutární orgán, ale je potřeba tam mít toho protihráče. Výhody. Není v domě. Je to rozpor, nebo to není rozpor? Ne, ta zásadní výhoda, když není v domě, je to, že on slušným způsobem, to vždycky zdůrazní, může říct všem vlastníkům, čili vlastníkům, to, co ten, kdo v tom domě bydlí, tak se to tady v podstatě třeba nemůže, protože má obavy, že jsou tam děti, budou tam pomluvy, je to pro něho nepříjemná věc. No, s někým, kým vidíte, tím se neříkat nepříjemné věci, je pro někoho nepříjemné. No, takže to je obrovská výhoda, že ten externí statutární orgán, díky tomu, že nemá vazby v tom domě, může být v uvozovkách, já řeknu, upřímnější, ale nemyslím to negativně, že by ten, co tam byl předtím, z toho domu nebyl upřímný, jo? Ale on musí být daleko opatrnější, protože ví, hele, já řeknu Frantovo, ty nezamykáš dveře, je to špatně, jo, a pohádáte se kvůli tomu. Jo? Berte to jenom jako příklad. Potom je ta zastupitelnost. Já doporučuji, obracejte se, pokud se budete zabývat variantou externího statutárního orgánu, na ty subjekty, kde je to více lidí, jo, čili společnosti. Velký problém u těch jednomužných, jo, že to je v podstatě nějaká fyzická osoba, tady to může být kdokoliv. Zákon, legislativa vůbec nepřemýšlí, že by to měl dělat někdo, kdo tomu rozumí. No, půjdete na ulici, vyberete někoho, kdo se vám líbí, přesvědčíte členskou základnu a on je statutárním orgánem. Jo. Tak aby, když třeba za půl roku onemocní a nebude to moc vykonávat, tak aby v podstatě byl zastupitel, jo? Což jsou v podstatě společnosti, kdy v podstatě dá se říct, že Repros Plus je ten, kdo je statutárním orgánem a ten deleguje, jmenuje fyzickou osobu, která tu činnost vykonává. Jo? Všimli jste si asi všichni, že je nyní vidět mě, nikoli pana Hrdličku. Pan Hrdlička začal dělat jiné činnosti od loňského roku a tak dále, ale jsme zastupitelní, protože nás tam ansábl. No, kdyby se cokoliv stalo, dá se přesunout. A není potřeba znovu všechno vysvětlovat, volit a podobně. Profesionální znalosti. Tady bych si dovolil u toho, koho vybíráte, zkusit si je také prověřit. V podstatě, jak jsem říkal, může to dělat kdokoliv. Jo. Ta legislativa neříká, že musí mít nějaké vzdělání, že musí mít nějaké zkušenosti a tak dále. No a pak jako úplnou výhodou je, když má nějaký realizační tým. Protože fůru věcí bude moct dělat, jak se říká, z domu a nebude se muset obracet na externí právníky, techniky a podobně. Tak. Důležité jsou komunikace, čili já tady doporučuji mít třeba společný e-mail. My máme všude, děláme statutár, máme mail, do kterého může nakláknout každý vlastník, každý družstevní, jak ta komunikace v podstatě probíhá, aby vědět, co se děje, čili otevřenost. V rámci výborů, anebo třeba toho revizního kontrolora, máme jakýsi chaty zadarmo. Jo? Je to pořád zase v tom chytrým telefonu, cokoliv se děje, vy se kouknete, vidím, fajn, dobrý, chytrý, kdo napsal, odpoledně možná bude klid. Jo? Webové stránky jsou výborné pro sdělování informací třeba v rámci shromáždění, nějakých plánů a tak dále, ale nepočítejte s tím, že vám na ně budou chodit sami od sebe. Jo? Spontánní návštěvnost těch webových stránek je nulová. Ale pokud jim třeba pošlete mail nebo SMSku, vložil jsem závěrku pro prostudování a zhromáždění, rapidně už tam to roste, to nemusíte tisíckrát tisknout a rozdávat to v podstatě tam, protože vy jste to doručili podaní. SMSky samozřejmě. A já tady doporučuji vždycky ještě využívat nástěnku v domě, zdůrazňuji chráněnou, prosím vás. Jo? Nejhorší nástěnku z toho pohledu jsou takový ty obrazy, to jmenuje, že? Nebo polystyren potažený nějakým papírem. Jo? Švédi jsou všude a furt a výborně ty nástěnky využívají proto, aby tam v podstatě propagovali a ovlivňovali vám v podstatě ty lidi. Jo? Vy třeba máte zatažený nějaký kabel z nějakou společností na základě dlouhodobých stavů předcházejících a vlíte vám tam
Petr Němec, UPC, já jsem nejlepší ze všech. Jo? A teďka ideální pro potížistů. A my tady nemáme UPC a on je nejlepší ze všech a tak dále. Jo? Takže doporučuju tu chráněnou na Steamu. Co je důležité, aby to opravdu fungovalo? Spolehlivý zástupce v domě. Kvalitní správcovská společnost. To je velice, velice důležité. Jo? Protože ten statutární orgán tam není o to, aby dělal účetnictví a tady dělá záležitosti. On řídí, organizuje a nese odpovědnost. Jo? Kvalitní komunikace, otevřenost, minimalizace potenciálních bodů střetu. Zásadní problém je, pokud vám jednomužná společnost dělá správu a současně vy se rozhodnete, že využijete jeho nabídku a ono začne dělat statutární orgán. Že on se dostává podle mého názoru do střetu zájmu v tento moment jednoznačně, protože on si sám sobě zadává, on si sebe kontroluje, on si sebe platí. Jo? Čili vždycky je nastavený ty mechanizmy u těch jednomůžných subjektů tak, aby v podstatě tam vždycky byla jakási brzda, vazba do toho domu. Jo? Já si třeba vylucuji u všech, že ohledně podpisu plade musí být v domě jeden protihráč, abychom podepisovali oba. Můj podpis nic neudělá, jeho podpis nic neudělá, musíme oba dva. Má to i výhodu v tom, že můžete udělat chybu. No, a je tam pořád ještě někdo, kdo ji může zkontrolovat. Tak, no a jasné procesy schvalování a komunikační schopnosti. Ten statutární orgán bude vystupovat na shromáždění, kde mnohdy je třeba 40 lidí, 50 lidí. Takže by to byl měl být někdo, kdo se nelekne těch lidí tam, jo? Kdo umí aspoň trochu nahlas mluvit kontinuálně, má přehled v tom, dokáže organizovat to zhromáždění. Takže to považuji taky za jednu důležitou věc. No a na závěr pouze připomenu, že s velkou pravděpodobností, tak jak to v podstatě vidíme, těch externích statutárních orgánů bude přibývat, protože roste nezájem o výkon této funkce v rámci jednotlivých společenství vlastníků jednotek a bytových družstev. Takže toliko ohledně statutárního orgánu. Jestli máte nějakou otázečku, můžete se ptát. Já zatím pustím další prezentaci. A když tak budu odpovídat. Třeba budu vědět. Tak co zase? Mně se ztratila šipka. Tak kde seš? Tak pojď za mnou. A už ho mám. On se totiž rozhodl, že vlastně klonuje tentokrát. Tak. Teď bude jedna prezentace, řekněme tomu, relativně kratší, i když obsahuje hodně nabitá. Jak jsem říkal, pan inženýr Zrzaň se omlouvá, že se nemůže účastnit. Je ale připraven na vaše dotazy na e-mailu, případně i telefonicky ty záležitosti řeší. A já bych řekl, projdu tu jeho prezentaci s tím, že vlastně budu některé body jakoby rychle přejíždět, protože to dostanete v tom PDFu a nemá cenu, abych já tady četl texty, které pan inženýr připravil. Ta přednáška je strukturovaná tak, že vlastně ukazuje změny v rozlučovací legislativě, které proběhly v letech 21 a 22, ale mají účinnost pro rok 23. Jo, protože v rámci toho rozlučování to vždycky musí mít návaznost až na ten následující rok. Jo, proto takové, první hodně lidí, prosím vás, ale my bychom chtěli znát aktuální záležitosti, kterých se to v podstatě týká, ne roku 22, jo. Čili tohle proběhlo v roce 22 a má to dopad na rok 23 a dále. Já se omlouvám, já to jenom něco vypnu. Tady to vypnu. Tak. První část se týká zákona 362. A jsou zde v podstatě vyjmenované věci, které se tam mění. Jo, jak jsem říkal, já to nebudu číst, protože to je zbytečné. Já se vždycky spíš zastavím u těch,
které jsou pro nás tuhle chvíli nějakým způsobem důležité. Tak, v paragrafu 7 této legislativy se vyjmenovává taxativně, kde není potřeba provádět vlastně nebo vybavovat ty vnitřní zařízení přístroji registrujícími spotřebu tepelné energie. Jo? A to je v případě, že máme budovu se sálavým systémem vytápění, zdrojem s násypným kotlem na tuhá paliva, více účelových staveb bez pevných vnitřních konstrukcí. To se nás vůbec netýká, protože to jsou ty velký open space-ový administrační budovy, fabriky a podobně. Případně budov s nízkým ukazatelem energetické náročnosti. Nevím, jestli je nějaký bytový dům, který by měl tu třídu A. Nechci to radit, ale zatím možná nevím. Takže nás se v podstatě to týká všechno. Zde je také ještě upozornění na to, že od 1.1.22, pokud měníme zařízení měřící, které měří něco s energiemi, musíme již montovat s dálkovým odečtem. Jo? Prostě budu měnit letos, musím už namontovat takové zařízení, které splňuje ten požadavek dálkového odečtu. S tím, že ta výměna celá musí proběhnout tak, aby od 1.1.2027 byly všechny přístroje, které měří něco, co souvisí s energiemi, s dálkovým odečtem. Častá otázka, studená voda musíme měnit? Ne, ze zákona z EED nemusíte měnit studenou vodu, ty vodoměry. Já osobně to doporučuju a dělám to. Jo, i tam, kde dělám přímo v podstatě třeba správce, je to výrazně jednodušší. Jo, protože nemusíte chodit do těch bytů, když děláte vodečky a tak dále. Navíc ono to i funguje tak, že to jsou velice přesné přístroje, takže vy jste schopni detekovat protékající záchod. Jo, takže můžete třeba upozornit vlastníka, hele, teďka ti tam začalo něco týct pravidelně, nebo podobně, či jste schopni velice rychle detekovat havárii a podobné záležitosti. Čili to je jenom taková odbočka od těch energetických, takže doporučuji, pokud už to děláte, a budete třeba měnit vodoměry, že tam máte teplou a studenou vodu, vyměňte oba dva. Jo? Že stejně tu studenou vodu budete měnit, protože tam je ta pětiletá lhůta, aby se to sjednotilo, aby se to dělalo dohromady na jedno. Jo? Aby tam nemusela chodit ta firma dvakrát a nestálo to víc peněz za tu docházku a podobně. Tak. Za dálkové odečítání přístroj se nepovažuje přístroj, pokud neumí podávat měsíční report. Jo? Protože tady byla velká diskuze na tuhle záležitost. Byla to hlavně diskuze mezi těmi, kteří dodávají tuto službu a dodávají tyto přístroje, protože velké množství bylo v uvozovkách dálkově odečitatelných, že se nemuselo vstoupit do větru. To byla jedna z těch preambulí, co je dálkově odečitatelný přístroj. Není potřeba vstoupit do větru. Ale musel někdo k tomu domu přijít, buď před ten dům, pokud byl hodně veliký, musel to obejít po těch patrech a i po těch chodbách a udělat přes ty dveře vlastně ten elektronický odečet. Samozřejmě někdo může tvrdit, bude to dělat každý měsíc, ale asi cítíte, že by to bylo vlastně zaplatíte. No, protože ten člověk je velice, velice drahý. Tak, vyhláška 269. Ta vlastně sleduje tu problematiku implementace požadavků EED a upravuje tam jakýsi nedostatky těch činění, které tam byly. Tady jsou teďka postupně vyjmenovávány jednotlivé paragrafy, v kterých jsou ty změny. Prosím vás, tam je například ta věc, že vy musíte, pokud máte ten dálkově odečitatelný přístroj, od 1.1.24, tady došlo k posunu, jo, dříve se hovořilo, že musíte ty raporty srovnávací poslat od 1.1.23, ne, tady se to oddálilo do 1.1.24, poslat ty měsíční raporty. Což je v podstatě srovnání, prosím vás. Není to vyúčtování, důrazu, jo. Je to srovnání podle těch pravidel, které jsou tam definovány. Tak. Je velká diskuze rozdělování základní složky a spotřební složky, k tomu se dostanu ještě dál, tady se dá předpokládat, že dojde jakési k zásadní, nebo zásadní, ke změně v rámci tady těchto poměrů. Tady jsou v tom bodu zase vypsané ty všechny věci.
Tady je důležitý, že v té šestce, a zase jich tady bude fůra těch slajdů, je taxativní vyjmenování toho, co musí obsahovat vyúčtování. Jo? Ten finální dokument, který v podstatě předáváte. Jo? Přibývá tam fůra různých věcí, které z velké části dostanete od dodavatele energie a podobně. Nebudu zabředat do detailů z toho důvodu, že jsme na to dělali asi 3,5 hodinu webinář, který pořád je na YouTube a je možné ho zhlédnout. Upozorňuji, je zpoplatněný. V sobě nese ale poradenství nárok od pana inženýra Zerzáně a ještě diskuzi, která potom proběhla v návaznosti na tento webinář. Jo, takže tady máme v tom paragrafu 6 v podstatě jednotlivý ty body, které nám tam přibývají k tomu. Jo? Tak. Potom je tam v podstatě možnost jakýchsi informačních středisek a různé odkazy. Nemá se musí to opisovat v PDF-ku, ten link budete mít prostě funkčně, budete si ho rovnou převést, abyste se mohli podívat. Tak, co je ale důležité, k tomu se za chvíličku dostaneme, je tady. Toto je, si myslím, pro vás, pro nás velice důležité. A to je splatnost nedoplatku. Splatnost nedoplatku neovlivňují takové vady vyúčtování, které nemají vliv na výši nedoplatku. Čili formalizmy, jo, tam je těch, já nevím, 15-20 nových bodů, bude tam něco chybět, nebo tam bude něco špatně, není to důvodem k tomu, aby nezaplatil. Jo, jediným důvodem k nezaplacení nedoplatku je to, že bude rozporovat, že je špatně vypočítaný, špatně změřený. To je jediný důvod. Jinak není žádný důvod. A je to v zákoně, což je obrovská výhoda. Jo? Protože předtím tam byly různý tahanice. Jo? Šikovní právníci tam pluli přes 4 legislativní normy, aby to vysvětlili, že jo, ne a tak dále. Ne, jednoznačně. Není důvodem nezaplatit. No a co je ještě možná důležitější, námitky k tomu obsahu musí být doručeny nebo uplatněny do 30 dnů od obdržení toho vlastního vyúčtování. To znamená, 30. dubna jsem rozdal vyúčtování na knop od Němeca. 30. května, když se nikdo nevyjádřil, tak čekám na půlnoc. Jo? 31. května vím, že všechno je schované, než mě je v pořádku, nebyl žádný rozpor. Není možný se vracet. A je to zase zákonné. Čili tam nejsou možný ty retro aktivity, které bývávaly, že půl roku zpátky si vzpomněl, že to bylo blbý a tak dále. Jo? Že to zase na základě nějaké normy legislativy a dále. Ne 30 dnů. Jakmile se do 30 dnů neozve, je hotový. Již jsem říkal, že ta novela ohledně toho posílání těch reportů měsíčních, tak její účinnost se posouvá na 1.1.24. Samozřejmě, prosím vás, týká se to všech přístrojů, který mají dálkový odečet. No, tam, kde jste ještě tu výměnu neprovedli, žádné raporty neděláte. Je celkem pochopitelné. No, pouze tam, kde jste v podstatě je vyměnili. Teď mě napadla taková věc, zajímavá. Kdybychom se vám vyměnili jenom v půlce baráku, tak budeme té půlce muset posílat a té druhé půlce asi ne. No, ale zeptám se radši pana inženýra. To napadlo teďka, že ne všichni dělají všechno najednou. Prověřím. Tak. No a tady úplně v tom závěru jsou věci, o kterých se očekává, že by měly být vyřešeny v letošním roce, měly by projít poslaneckou sněmovnou. Zejména jde o tu základní složku a spotřební složku, to nejsem já. To jsem si říkal, že jsem začal co říkat. A tím pádem v podstatě se očekává, že by měly mít účinnost od 1.1. A jak pan inženýr, tak já jsme skeptičtí. Já ho řeknu na rovinu. Tak, jsme v závěru prezentace pana inženýra Zerzáně. Jak jsem říkal, všechno dostanete v PDF-ku. Kdyby bylo cokoliv, můžete se obrátit mailem, přepošlu panu inženýrovi nebo zabezpečím telefonické propojení. Pošlu vám i ten link na možnost přihlášení se na ten 3,5 hodinový webinář, který s sebou nese ale i konkrétní praktické příklady. Pan inženýr tam ukazoval, jak se stanoví koeficienty polohový, jak se správně pracuje s plochama a tady tyhle všechny záležitosti v podstatě probírá, říkám, je to 3 hodiny 10, tou diskuzi 3,5 hodiny v podstatě. Takže tím pádem nenechám, ano, prosím.
dotazu, může se zeptat v rozúčtování obchodních prostor, jak se budou... Takže prosím vás, ještě jednou připomenu to, co jsem před třema minutama říkal. Dotazy tohohle charakteru, prosím vás, napište do e-mailu info@pronasdom. Já zabezpečím, aby pan inženýr co nejvíce na tuhle otázku odpověděl. No, přiznám se, nechci tady, jak se říká, tančit na úplně tenkým ledě. Já bych možná dokázal nějakým způsobem odpovědět, ale kdybych měl tento dotaz, obrátím se na pana inženýra. Jo? Řeknu to na rovinu, člověk nemůže vědět všechno. Já jsem tu prezentaci, jak se říká, vzal z toho důvodu, že si myslím, že jsou to informace pro ten dům důležité a je dobré je v podstatě zmínit. Když nic, tak aspoň kvůli těm čtyřem termínům, o kterých jsem hovořil. Tak, v tuhle chvíli přejdeme na prezentaci vlhkost a plísně v bytě a domě. Co s tím? Řešíte problematiku plísní v domě a v bytě? Řeší někdo? Ano. Řeší. Tak dobře, tak já teda udělám tu prezentaci. Tady je stručný obsah a tady je odpověď na otázku, kdo za to může. A mohl bych skončit teoreticky. Prosím vás, 99,5% za plísně v bytě a v domě může uživatel. Já nechci říkat vlastník, že on to třeba někomu pronajímá, ale ten, kdo ten byt užívá. Vím, že většina lidí, kteří mají v tom bytě tu plísen, když jim tady toto řeknu, tak to nechtějí slyšet. Tam je hodně práce jim vysvětlit, že to opravdu je tak. A já bych tady chtěl přednést jakési věci, které můžete vy argumentačně použít pro ty, kteří vás napadnou. Hele, předsedo, já mám plesnivý okna, tak s tím něco udělejte, protože okna jsou společnou částí bytu. Společné části budovy, jo? Můžu to mít takhle zase. Tak abyste v podstatě věděli, jasně nějaký základní argumenty, jak mu vysvětlit, že nese v podstatě to bude obráceně. Protože on zanedbal údržba užívání společné části. Jdeme na to. Vlhkost jako taková je všude tady. Říká se relativní vlhkost a je to množství vody, které je v jednom kubíku. Udává se v procentech. Vzdušná vlhkost kondenzuje do kapalné podoby všude tam, kde dosáhne takzvaného rosného bodu. Čili to je teplota, na které začne takzvaně kondenzovat. Známe to všichni. Takže to je místo, které bychom nechtěli v té bytě a v tom domě mít. Plísně pro svoji existenci potřebují vodu, já se to tady ještě nestihl dopsat, ale potřebují i čas, prosím vás. To je velice důležité, jo, ohledně toho uživatele. No, protože ta plíseň nevyroste hned, jo, tak se mi udělá vlhkost a za 10 minut tam bude plíseň. Ne. Všude tady okolo nás jsou spory plísní. Ale jich relativně malé množství a naše tělo je tak dobře postavené, že si s tím bez problémů poradí. Ta plíseň začne růst, až má podmínky a trvají to týden, 14 dní, měsíc. Takže pokud já tam nechám tu vlhkost měsíc, to znamená, že se něco zanedbá, pak může vyrůst ta plíseň. Až tam vyroste, pak se to úplně mění, protože ta koncentrace prudce roste. Jo? Ona z tohohle pohledu umí ovládat ten prostor velice, velice rychle. Plísně představují tím pádem velké, vysoké zdravotní riziko pro všechny. Nejen v podstatě pro ty, co mají astma, alergie a kožní problémy a dále, ale obecně pro všechny. Je prokázáno, že ve své podstatě jsou poměrně hodně karcinogenní ty jejich spory. Tady jednoduchá tabulka, která ukazuje, hovoří o tom rosném bodu. Takže pokud budu mít relativní vlhkost 50%, což je taková průměrná běžná vlhkost v našich bytových domech, ona se výrazně změnila, než jsme začali něco s těma barákama dělat. 40 let zpátky jsme se pohybali někde na 35%. Jo? A víte, čím to bylo daný? Okna netěsnily, dveře netěsnily, větr si sám. Ano, ale to nejdůležitější. Gigajoule stál pár korun. Nebyli jsme termoregulační hlavice a všechny radiátory byly otevřeny na maximum. Víte, bylo 24 až 26 stupňů, když jsem se díval na statistiku. A nešli zavřít, protože během léta jsme neotočili kolečkem a ono to zavezlo. Takže to bylo otevřený furt, že jsme přetápili ty byty. Protože tady je vidět, že s tou teplotou toho prostředí se mění ten rostný bod. Takže když budu mít už 22 stupňů, čili o 1 stupeň, tak ten rostný bod bude mít hodnotu 11,6. Takže to je jakási odpověď, jak bojovat s vlhkostí a tím pádem potažmo s plísní v rámci bytového domu.
Důležité je taky poznat zdroj té vlhkosti. My jsme říkali, ona je rozhodující pro tu píseň. Jsou to všichni lidé, psi, kočky, obecní živé bytosti, které se v tom prostoru nachází. A já se tady v tuhle chvíli musím omluvit psům, protože mi to nedošlo a školivý mi opravila. Psi paradoxně jsou nejmenším zdrojem vlhkosti, protože oni se potí jenom pacičkama. Pes se nepotí. Jo. Horší by bylo, když se tam měl dát koně. Jo, že koně se potí. Ale zase jako nevím, jak bychom do toho čtvrtýho patra s tím koním vyšli. To je akademická otázka, protože aby se uchladil, tak to musí stejně vypařit tím jazykem. To je pravda, tak to je pravda, to je pravda. Takže on to nějakým způsobem v podstatě. Pes je, není bez viny. Jo, není bez viny, ano. Nějak se nás to dostat, to je můj pes. Abyste si nemysleli, že zneužívám obrázku nějakých neznámých psů. Jsou to květiny, jsou to akvária, je to vaření. Sušení prádla. Obrovský problém našich bytových domů. Obrovský problém. Zrušili jsme všude sušárny a v podstatě sušíme ve vnitř bytě. No a pak je to samozřejmě osobní hygiena. Co s tím? No zrušit to. To je nejjednodušší, že jo? V podstatě odstranit zdroj té vlhkosti. Ale je to neřešitelné. Nevyhodíme psa na to sebe a podobně. Takže z tohohle pohledu to nebude dobrý. Řešení může být přikrytí akvária. Jo, nenechat ho otevřený 100 litrový akvárium s celou plochou přikrytí v podstatě sklem. Zalévat méně, jako menším objemem a častěji, aby to ta rostlina spíš spotřebovala, než aby to jenom odpařovala. Jo. Volit rostliny, které potřebují spíš suší prostředí, abychom nedostávali to do toho. No takhle, stejně ty subtropické nám tam neporostou. No. To si přiznejme. Nesušit prádlo. Jo. Je moc pěkná rada, že jo? Ale kde ho máme kušovat? Neumí poradit. Další věcí může být zvýšit vnitřní teplotu v té místnosti. Jenže bacha, tady se dostáváme do rozporu se současnýma energiema, cenama a podobně. 1 stupeň cca 5% na nákladech. Plus minus, jo? Záleží, jak ten byt je veliký a tak dále, jo? Takže tady se dostáváme do jakéhosi rozporu, že sice tam budu mít sušeji, nebudu tam mít vlhkost, ale zase budu strašně moc platit za energii. Jo? Pak tam máme nějaké drobné rady. Minimalizovat místa s teplotou rostného bodu. Nejčastějším místem rostného bodu je oblast okna dveří. Jo? To znamená mít ty okna v dobrým technickým stavu. Následují stěny, které souvisí se sklepem, střechou a podobně. Jo? Tady doporučuji mít úplně v pořádku vstupní portály, tak aby na té chodbě nebyl průvan, aby i ta chodba nestrácela zbytečně to teplo, případně je to možné, tak třeba dotemperovat o ten jeden stupeň v uvozovkách, dva, protože tam se na to skládáme všichni. A většina našich bytových dveří nejsou v podstatě dveře, aby měly tepelné vlastnosti. Jo, ve většině případů jsou to ještě ty původní, říká se tomu dveře, ale dveří to má v uvozovkách nějakých kvalitních relativně daleko. Tady prosím vás ještě jedna důležitá rada. Ve stavné skříně, zejména u novostaveb, řešíme teďka problémy se vestavěnými skříněmi. Postavili si na obodové zdi ve stavné skříně, takže připáci až úplně na tu zeď. Najednou asi po 4 letech něco potřebovali řešit, tak je odstěhovali a zjistili, že to tam je celý prorostlý plísní. Celý problém i vyjádření jsme u té. Vy jste tu ve stavnou skříně přilepili a tu zeď a nebyla tam žádná cirkulace vzduchu. Tam vždycky něco nakonvenuje. Vždycky vznikne nějaká situace během v podstatě toho roku nebo toho času. Že to na té stěně, která je ještě potažena jakýmsi klaminem nebo tak dále, čili úplně ideální pro tu kondenzaci. Jo. A ta voda se pak nemá kam pořádně odpařit. Čili tam začnou už ty plísně. Oni už se absorbují, umí už i tam. Takže bacha na vestavené skříně. Způsob, jak odstranit tu vlhkost. Další ten boj v rámci těch plísní a podobně. To větrání můžeme rozdělit jako přirozené. To je to, co jsme odstranili, když jsme začali před těma 25, 20, 15 lety zateplovat, měnit okna a podobně. Jo? Protože ty paneláky za tu dobu, co udělili, okna netěsnili úplně, byly tam průvaný a docházelo k jakési přirozené infiltraci toho vnitřního prostředí i do toho vnějšího. To jsou ale obrovské tepelné ztráty. Potom máme klasický. Já ho doporučuji. Já si myslím, že to je nejrozumnější způsob. A to minimálně dvakrát denně, 10 až 15 minut, okna do pořádku. Já to dělám hrozně jednoduše. Ráno zazvoní 5 hodin budík. První, co ještě se zalepenýma očima, jdu a otevřu v podstatě okno v ložnici.
vyženu psa do kuchyně, uvařím si kafe, on si tam ještě chvilku lehne, já si vypiju kafe, převlíknu si, abychom mohli vyvenčit, vyvenčím ho, vrátím se zpátky a zavřu okno. Netopím na nejvyšší teplotu, mám tam kolem 19-20 stupňů a neřeším problém s plísní. Jo, samozřejmě, že když třeba u těch plastových oken dojde některý dne k tomu zavlhnutí v dolní části, tak to utřu, to je asi celkem logický. No a potom máme ještě takzvaně nucené, to je rekuperace. Ta rekuperace je výborná, má už dobré účinnosti, avšak pořád je tam sporný ten moment její návratnosti, pokud sledujeme čistě to ekonomické hledisko. Samozřejmě jsou oblasti v republice, jako je třeba Ostravsko nebo Mostecko, kde ty rekuperační jednotky mají v sobě navíc ještě filtry, které zabezpečují, že přefiltrují ten vzduch, který jde dovnitř, a on je čistý. Takže tam, kde se třeba nachází smogové situace, jo, je tam další přidaná hodnota a už to vychází celkem lépe. Dá se ale předpokládat, že ty energie, které nám vyskočily loni na podzim, teď nám trošičku klesají dolů, tak oni zase spíš jako až tak úplně neklesnou. A že ty technologie tady v této oblasti půjdou dopředu, tak jak těch ostatních, o kterých se ještě dneska budeme bavit. Tak, z pohledu toho disproporce a vytápění, já jsem tady připravil pár hrozně jednoduchých námětů, jak dosáhnout vyšší teploty při stejně otevřeném kohoutu. Jo? A to je mít správně používaný radiátor. Jo? Já díky tomu, že zabezpečuji a realizuji servis oken, navštívím během roku, dovolím si říct, stovky domácností. Minimálně ve třetině, v tomhle tomto místě, jak jsou radiátory, stojí obrovská vádena, divan, jo? Taková ta sedečka s těma obrovskýma zádama. Jo? My tady máme furt zimu, máme to otevřené na maximum, tak ale já říkám, no bodej, protože tady mám sálavý teplo a když mu neumožníte, tak vy prvně musíte ohřát tu sedačku, pak ta sedačka ohřívá ten prostor. Čili jsou obrovské ztráty, dá se ušetřit tím, že ten prostor je úplně volný. Záměrně jsem to vzal ze svého bytu, tohle toto je v ložnici a já ten závěs zatahuju, když večer zavřu tu hlavici, protože nemám rád na spaní moc velký teplo, takže radši nechám zavřené okno, ale je zavřený. No a jinak v podstatě tohle toto jsem sám řešil, no, ten podstatě, že jsem snížil ty závěsy a podobně. Ještě jedna důležitá rada v oblasti této problematiky. A to jsou takzvané ventilace a mikroventilace u našich oken a balkonových dveří. Já doporučuji, nepoužívejte ventilaci a mikroventilaci na větrání během topné sezóny. Jediné, čeho docílíte, je, že docílíte zvýšení platby za teplo, nevyvětra. No, je to jenom ztráta, je to jenom pocit, že klesla teplota. Ale ten vzduch, to podstatné, co potřebujeme, tou mikroventilací a ventilací, nevyřešíte. A zničit asi kování. Proč zničit kování? Protože půjde mikroventilací ven, vlhký vzduch z bytu a všechno bude kondenzovat na tom kování. Jako takhle, já děkuji zase za tuhle poznámku, je správná a přesná. To jsou veliké příběhy s tím, ohledně toho kování, ale k tomu se dostaneme ještě. Ale máte pravdu, bez diskuse pravdu. Ano, snížíte si životnost i toho kování, protože dochází ke kondenzaci. Je to kov, který má jinou emisivitu a jiný rostný bod a tam se to ochlazuje a líto rychle. Tak, průvan a ta chodba, o té jsem hovořil. A tady taková rada u těch termoregulačních hlavic, prosím vás. Dobrý je ji přikrýt nebo úplně zavřít, protože když je venku 3-4 pod nulou, odevřete to okno, ten studený vzduch padá na tu hlavici, on ji ochladí, ona má pocit, že tam je zima. Úplně se odevře, napumpuje ten radiátor horkým médiem, vy pak zavřete okno a i to trvá třeba půl hodiny, než se zpátky v podstatě ten radiátor zase jakoby vychladí. Jo? Máte pocit, že je horko, jdete a odevřete. Jo? Takže přikrýt ji, aby nemohla reagovat na ten proudný vzduch, který jde tím oknem jako takový. Tak. O vestavních skříních jsem hovořil. Rekapitulace. Plísně opravdu, to jsme si asi shodli. Kde je vlhko, je plíseň. Sušárna, ale těžko řešitelný. Já vím, že v podstatě jste je mnozí opravdu úplně zrušili a nemáte kde. Když teda už suším, tak aktivně a dobře větrat. No, to asi snad bylo možná jiné řešení v rámci toho bytu. Volný radiátor v pořádku,
okna, dveře, balkony, dveře a podobně. No a mít po tu dobu té topné sezóny nastavený správný režim v rámci těch chodeb, společných prostor a podobně. Tak, toť ohledně plísně všechno. Jestli máte nějakou otázku, můžete ji položit. Já se podívám, kolik máme hodin. 10 hodin, pan není nějakou cítelý den. Já jenom nakouknu, jestli náhodou nečeká předsálí. A když tak se pustíme do další prezentace. Nečeká, pustíme se do další prezentace. Slíbil mě, že určitě přijde, včera jsem ho viděl. Tak. Když jsem si nenechal utéct. Teď se budeme věnovat trošičku problematice tepelného čerpadla a řekněme tomu dalšího prostoru, jak podle našeho názoru celkem rozumně a efektivně využít ty nové technologie a trošku zkusit eliminovat ten růst energií, který jsme zaznamenali nepak v tom posledním půl až tři čtvrtě roce. Tady je v podstatě jakýsi obsah té mé prezentace, čili přijdeme rovnou na ten první bod. To, co teďka řeknu, platí obecně nejen o tom tepelném čerpadlu. Když se rozhodnete, že budete něco dělat, měli byste vědět, proč a s jakým cílem to budete dělat. Čili to není jen o tom tepelném čerpadlu. Je to obecně. My jsme to vždycky připomínali před těma 15-20 rokama v rámci toho zateplování. Pokud chcete zateplovat, stanovte si v podstatě jakýsi cíl, ke kterým se chcete dostat. Nedělejte to proto, no oni to mají sousedí a říkají, že je to dobrý. Jo, jako sousední barák to má. Čili zapřemýšlejte nad tím. A já z tohoto pohledu bych řekl, že jsou dva základní aspekty v rámci těch cílů. Jo? A první je ekonomický. Prostě hlavním cílem je snížit náklady na cokoliv a proto budeme dělat nějaké to opatření. V tomhle případě a toho projektu, který jsme my připravili teďka, se jedná o úspory v oblasti přípravy dodávky teplé vody. Tady došlo k obrovské změně za těch posledních 15 let, protože zhruba před těma 15 lety byl ten poměr finančních prostředků, které jsme potřebovali na výrobu teplé vody v poměru k vytápění, zhruba 30:70. No, dominovalo to vytápění. Ale těma opatřeníma, těma činnostma a změnou zim a podobně se to výrazně otočilo. A v současné době my potřebujeme 60 až 70% energie, tím pádem finančních prostředků, na výrobu té teplé vody. No proč? Protože my tu teplou vodu, stejně teplou, potřebujeme nejen v zimě, tak jak máme to topení, no, ty topení sezóně, ale i v těch ostatních měsících. Prostě v létě potřebujeme ta teplá voda ve většině případů stejně teplá jako v prosinci. Na základě toho jsme v podstatě my reagovali. Další ten ekonomický aspekt může být ošetření stávajících úspor na fondu oprav. Zjistili jsme, že velká část společenství vlastníků, i důležité, mají uložený ve svým podstatě na svých účtech částky od 2-3 milionů korun a neví v úvozovkách, co s tím, protože už toho furu udělali a inflace jim pořád kouše. No, oni nic nedělají a přijde za rok, když tam mají o milion, de facto o 150 tisíc v rámci té inflace. Takže řeší tu ekonomickou složku i tím, že vlastně investují do dalšího rozvoje toho domu jako takové. No a potom ty další důvody mohou být jakési k obavy zvýšení nezávislosti v rámci toho domu. No, můžou to být obavy z opakovaného, nekontrolovaného zvyšování cen, mohou to být obavy z výpadku dodávek tepla, jo, obecně primárních energií. No, slyšeli jsme, co se v podstatě dělo, když došlo k začátku té války. Všichni měli obavy, jestli v podstatě bude plyn, budou na ty kotelny fungovat, nebudou na fungovat a podobně a podobně. Takže prosím vás klidně, otázečka, prosím vás, podepsal jste se?
tak se prosím vás podepište tužka, blok, voda, 7. Tak. Já si osobně myslím, že ve většině případů je to vlastně kombinace obou tady těchto kritérií s tím, že si vlastně přiřadíme ke každému kritérii váhu v rámci toho rozhodovacího procesu. Já jsem už naznačoval ohřev teplé vody, takže my se v rámci realizace a aktivit sledování a hlídání a zjišťování v podstatě zabýváme tou problematikou ohřevu teplé vody jako takové. Připravili jsme takový jednoduchý dotazníček, vy dostanete samozřejmě zase ten příští týden v tom linku link na tento dotazník, někteří nám ho už vyplnili, je jich asi 7, to budu rozesílat, už to máme všechno hotový a vyhodnocený. S tím, že z těch 7, 5 případech doporučujeme tomu víc se zabývat tou problematikou toho tepelného čerpadla, ve 2 případech dáváme negativní stanovisko. Protože tak, jak jsou tam nastavené procesy, ceny a tak dále, tak se tam dostává návratnost někde na 15-16 let. A to si myslíme, že v rámci této technologie je už příliš dlouhá doba ohledu se tomu věnovat jako takový. Samozřejmě, když jsme to brali čistě z toho ekonomického hlediska, pokud bychom k tomu přidali to další, ten aspekt té nezávislosti třeba, nebo ochrany těch finančních zdrojů, které máme volné a ty, které tak leží, tak se pak dostáváme zase do jiných čísel a musí se to jinak počítat. Z pohledu výroby teplé vody, tady máme normu, je to ČSN EN 806-2. A ta je pro nás důležitá z toho pohledu, že když samozřejmě my se rozhodneme, že bychom oddělili a začali si tu teplou vodu sami vyrábět, musíme ji naplnit. A ta norma říká, že do 30 sekund, nebo po uplynutí 30 sekund, by z kohoutku, když má naplno puštěnou horkou vodu, zdůrazňuji, nebo teplou vodu měla vytékat voda o teplotě 50 až 55 stupňů. Je to velice těžce dosažitelná záležitost. Jo, v mnohých případech u velkých domů je to i záležitost drahá, protože to záleží u těch velkých domů o cirkulaci. Jo. Já sám můžu říct, že v bytě do kuchyně a ta je 6 metrů od kotle, to trvá asi 45 až 40 vteřin, než mě teče ta teplá voda, jak je. Pokud si ten kotel samozřejmě nastavím na teplotu zhruba 50-60 stupňů, tam nastavím v tom zásobníku. Samozřejmě, když zvednu teplotu v zásobníku, tak teče rychlejš. Asi to dál sál, ale nevím, jakou falešnou cirkulaci to tam nahrazuje. Ale zase, jo, každý stupeň v tom zásobníku jsou finanční prostředky na v podstatě tu výrobu jako takovou. My jsme našli soubor partnerů, kteří v podstatě mají tepelná čerpadla, která v podstatě jsou schopni vlastně naplnit tuhle podmínku tak, aby ta teplota v zásobníku byla správná pro to, při správné cirkulaci, že poteče a naplníme tady tuhle normu. Kdo z vás má dodávku z teplárny obecně, centrální zdroj? Všichni asi, nebo dominantně, že jo? A odebíráte teplo i teplou vodu, že jo? No. A ten celý model, který my jsme připravili i po konzultacích s teplárnami, je v tom, že teplárna, když se chcete úplně odstřihnout, a to jsme řešili v těch dobách minulých, když jsme tady prezentovali kaskádové plynové kotelny, o které biocelky mají zájem, tak to byl ten největší problém. No, teplárna řekla, ne, my vám to neumožníme, nebo za takové a takové podmínky. V současné době je ta sens taková, že když se s tou teplárnou začne komunikovat, že si jakoby je odpojíte jenom část, tu teplou vodu, ale necháte jim to topení, tak tam už nejsou tak velké problémy, nejsou tak velké klacky pod nohy, jak se říká. Takže to je tím, že my vlastně oddělíme přípravu teplé vody od toho systému vytápění. A tím pádem v podstatě můžeme garantovat teplárně, že nadále budeme odebírat teplo pro topení a vyrábíme si svou vlastní teplou vodu. Předběhnu trošku jednu přednášku. Tepelné čerpadlo má k tomu ještě jednu celkem výhodu, respektive jeho zásobí ta teplou vodu, protože jistě jste asi zaslechli a slyšíte v médiích pravidelně fotovoltaické elektrárny, komunitní energetika, sdílení a podobně. A jeden ze způsobů, jak oklamat sluníčko, je to, že si budeme ohřívat tu vodu do zásobníků
přes to období nejvíc svítí a ta fotovoltaická elektrárna nám dává největší výkon. Ve většině případů v těch domech zrovna nikdo, no dominantně není, jo, jsou tam pouze ti lidé, co nechodí do práce. Ti, co jsou v práci, tak vlastně nemůžou využívat, pokud bychom se rozhodli pro tu fotovoltaickou elektrárnu. Pokud dobře nadimenzujeme tepelné čerpadlo a zásobníky k němu, my obrovskou část té energie vlastně si uložíme do té teplé vody. Ekonomicky to vychází poměrně velice zajímavě a mohou vlastně tu energii nebo tu investici využívat úplně všichni. Doporučujeme používat speciální vysokoteplotní tepelní čerpadla. To je zase v té návaznosti, jak jsem říkal, pro nastavení a dodržení toho normativu, té normy, o které jsem již hovořil. Připomenu, že každý dům bude potřebovat přesný specifický výpočet, který se musí zjišťovat, jaký jsou tam průměrné spotřeby, jaký jsou tam časové křivky těch spotřeb a podobně, jo? Abyste správným způsobem vlastně nastavili celý ten systém. Tady obecně jedna rada. Pokud se rozhodnete do něčeho jít, vždycky chtějte od toho projektanta, od toho, kdo bude realizovat studii proveditelnosti. Ať myslí v širších záběrech, ať se neupneme jenom na tepelný čerpadlo. Jo. Zase dám příklad. Jo. Začali jsme zateplovat, zateplili jsme a pak nám došlo, že máme vyměnit okna. Obrovský problém. Jo. Čili přemýšlet daleko a nebo uvažovat daleko širších těch kontextech. Jo. Dobře, tak se nám líbí celkem to tepelní čerpadlo, ale mohli bychom třeba do budoucna řešit i tu fotovoltaickou elektrárnu a u ní by to třeba chtělo ještě baterkovnu, tak se na to dívat v komplexu, jo? Neřešit jenom tu jednu věc a upnout se na ní, abychom ten rozvoj tam mohli mít a být třeba na to připraveni už nějakým tím způsobem. Úplně na závěr tady připomenu umístění toho tepelného čerpadla. Prosím vás, tepelní čerpadlo má v sobě kompresor. Vůbec. Víte, jak funguje tepelní čerpadlo? Vidíte? Víte, jak funguje tepelní čerpadlo? Že jsem o tom nehovořil, mluvím tady hodně. Víte to? Nevíte? Tam stojí v koutě. Ano. Prosím vás, je to obrácená lednička. Jo? Je to obrácená lednička. Představte si, že když máte ledničku, vevnitř je zima a vzadu máte výpadný, který je horký. No, když to otočíte, tak v podstatě máte tepelní čerpadlo. Abych to řekl úplně jednoduše. Tudíž tam musí být kompresor. A ten kompresor do toho tepelného čerpadla není malý kompresor. Kompresor má jakési vibrace, jsou tam přesně definované normy na zvukové zatížení obyvatel okolí toho, kde ho umístíme. Ta norma jednoznačně říká, že v běžném dni nesmí přesáhnout akustický tlak 50 decibel a večer nesmí přesáhnout 40 decibel. My jsme zadali těm, s kterými vlastně vybíráme a hledáme, že máme požadavek 45 ve dne, 35 v noci. Toto je ale jenom jeden aspekt, to je to, když budu stát vedle toho tepelného čerpadla a budu měřit hladinu toho zvuku. Důležité je uvědomit si, že tam vždy budou nějaké vibrace. Že pokud mohu postavit to čerpadlo na pevnou půdu vedle toho baráku, mám jistotu, že mi to ten barák nerozbije. Pokud ho budu dávat do nějaké části, toho bytového domu, musíte jim zabezpečit a maximálně chtít po technikovi, po projektantovi a po realizaci, aby udělali správné oddělení toho tepelného čerpadla od té vlastní konstrukce. Protože potom se nám ta vibrace mohou dostávat v podstatě do té konstrukce, když je to zfušování, jak se říká. A jsou to takové paradoxy, pánové ví, že řeknu silem lokomotoru, no, jestli v podstatě člověk by řekl obyčejný kus gumy, ale on není úplně obyčejný a není úplně levnej. Takže abyste se nedostali třeba, když budete vybírat čerpadlo, to je výborný, to je levný, ale je tam technologie taková laková, že vám dají čerpadlo, ten si vem odejde třeba za 2 roky. Jo? Je to podobné, jak jsme řečili výtahy, jo? A kupovali jsme motory tam někde podívat a kupovali jsme frekvenční měníček, který byl o 10 000, 15 000 levnější, on držel 3 roky a pak to měnil. Jo, čili zase dbát na to, aby ty důležité komponenty byly úplně v pořádku. Tady je pouze jednoduchý obrázek, který budete mít v tom PDF-ku, aby bylo vidět, že všechny ty věci, o kterých jsem nyní hovořil, jsou podporovány z programu dotace Nová zelená úsporám pro bytové domy. Upozorňuji, 30.6. bude pozastaven příjem žádostí. Některá média říkají, že je zastaven. Jo? Ne, je pozastaven.
My jsme opět vstoupili do jednání v rámci Státního fondu životního prostředí. Domluvili jsme se s panem ředitelem Waldmanem a jsme v úzkém kontaktu přímo s panem ředitelem celého tohoto projektu Nová úspora zelená. Zabezpečili jsme jednu kontaktní konkrétní osobu, která je připravena odpovídat a řešit vaše problémy a dotazy. A budeme v příštím pololetí a příštích seminářích detailněji informovat o tomto programu s tím, že během těch dvou měsíců má dojít úpravám parametrů té dotace jako takové. Já jsem se snažil maximálně lobovat za to, doslova do písmene, tyto slovo lobovat, aby byly více podporovány baterkové systémy jako takové. Protože ta odpověď to nevadí, my to vyřešíme, ty přetoky a ty přebytky komunitní energetikou. No, uvidíte v podstatě předposlední přednášce. Tak, to je ohledně problematiky tepelných čerpadel. Všechno v tuhle chvíli. Spíš to bylo opravdu takové seznámení s novou technologií, která se nám v podstatě tady zase objevila. S tím, že mohu říct, že za posledních 20 let došlo k výraznému zvýšení účinnosti i technologickému pokroku dostala do písmene v tepelných čerpadlech, protože jeden z prvních, který tepelná čerpadla zkoušel a testoval, byl pan inženýr Katauer. Myslím si, že jste ho tady taky, jak se říká, párkrát zažili, což byl předseda bytového družstva Orlová a on v tomhle byl obrovský experimentátor, takže on první tepelní čerpadlo dvě dával před 18 lety na dva bytové domy. A po dvou letech se vyhodnotilo jednoznačně, že to není tenkrát ta cesta. A jak jsem říkal, za těch 18 let došlo k obrovskému pokroku i tady v té oblasti účinnosti, efektivitě, což vlastně řízení toho tepelného čerpadla. Tak, v tuhle chvíli vše k tepelným čerpadlům a já poprosím pana inženýra Koudského, který se nám pustí do nějakého penízková. Příbor. Ano, půjdeme na příbor. Půjdeme na příbor. Takže paní inženýr Koudský, já tě vítám a předávám ti zde sál. Tak, já se jdu nadechnout. Takže vážený dám, vážený pánové, dovolte, abych vám taky popřál dobrý den. Jak jsem zjistil, tak pan Němec už to načal. Zase tady budete probírat, jak teda vaše domy opravit, vylepšit, rekonstruovat. Nakousnul i ten dotační program Nová zelená úsporám. A já dneska tu prezentaci mám trošičku rozdíl do třech částí. Ta první část je jen takové opáčko, protože řada z vás už tady mě slyšela několikrát, co znamená, co obnáší úvěr jako takový, protože pokud se rozhodnete pro nějakou cenově nákladnější opravu nebo rekonstrukci, na kterou by vám nestačily peníze, asi se budete pídit potom, zda je možné to si na to půjčit. V té druhé části se zmíním právě o té nové zelené úsporám a jak vlastně to funguje z hlediska toku peněz a proč vlastně klienti potřebují aspoň třeba na chvíli půjčit peníze. No a na závěr, taky to tady dneska zaznělo, velký hit poslední doby fotovoltaika, my jsme se tomu snažili nějak přizpůsobit a nabízíme něco zajímavého. Tohle to mám jenom na začátek, vždycky abyste se probudili, vždycky dávám kontrolní otázku, je to členská schůze družstva nebo shromáždění vlastníků. Všichni jste ten film asi viděli, ale já považuji za důležitý, co je tam napsáno. Jo. Já vím, že sám jsem dělal asi 9 let předsedů SVJčka, takže vím, že přesvědčit ty lidi, aby pro něco hlasovali, je opravdu kolikrát nadlidský výkon a opravdu vy to musíte zejména číselně zdůvodnit, že to pro ně bude zajímavé, že se jim to vyplatí. Takže vůbec vám to nezávidím, je to to nejtěžší, protože pak se na peníze na to, popřípadě dodavatele, už mi přijde jako jednodušší v dnešní době. Když nám přijde SVJčko do banky, tak z našich zkušeností vyplývá, že se zajímá hlavně o tyhle ty věci, které vidíte za mnou. První věc, na kterou se vždycky ptají, jestli je možné ten úvěr splácet po nějakou delší dobu, pak samozřejmě, jaká je úroková sazba, jestli je ten úvěr možno splácet anuitně, to je takový zvláštní způsob splácení úvěru, který si oblíbila zejména SVJ. Já vám tak řeknu proč,
jak ten úvěr chceme jistit, a taky v obráceně, jestli jsme schopni poradit vám třeba v ekonomické nebo právní oblasti. Jestli dovolíte, tak ke každé tomu bodu nějaký obrázek. Proč jsem říkal, že ta dlouhodobá splatnost je asi základní požadavek SVJ? Samozřejmě, ten úvěr si na sebe bere SVJ, ale na jeho splácení musí přispívat všichni lidé, všichni vlastníci v tom domě. A protože jde o to, aby ta měsíční splátka byla pro ně sociálně únosná, abyste nějak kvůli splácení úvěru nemuseli razantně navyšovat takzvaný fond oprav, a protože platí, že čím delší splatnost úvěru, tím nižší měsíční splátka, tak to je ten důvod, proč většina klientů u nás čerpá úvěry se splatností 10, 15, 20 let, není výjimkou ani splatnost 25 let při nějaké větší rekonstrukci. Já vždycky říkám i to B, sice je hezký mít nízkou splátku měsíční, ale čím déle té bance budete ten úvěr splácet, tím ji zaplatíte víc na úrocích. A já vždycky říkám pobočkám, nesnažte se klientům nadspat 25-leté úvěry, když jsou schopni to splatit třeba za 15. Naším cílem by mělo, a já tomu říkám, poradit vám optimální dobu splatnosti, což znamená na jedné straně, abyste byli schopni splácet z toho, co vybíráte v domě, a na druhé straně, abyste spláceli ten úvěr opravdu po nezbytně nutnou dobu. Úrokové sazby. Kdo mě tady viděl už před lety, tak si možná vzpomene, že takových dobrých 6 let až do roku 2021 jsem tady vždycky se holedbal tím, když půjdete do úvěru, vemte si tu sazbu pevnou na co nejdelší období. Vyplatí se vám to. My jsme to podporovali nějakými benefity. V té době byly sazby někde kolem 2-3%. Kdo tomuhle doporučení vlastně poslechnul, ten dneska se v podstatě je na tom stejně, jako když si zafixoval cenu plynu na 3 roky dopředu. Prostě nehrozí mu to, kam jsme se dostali dneska. Víte, jaká je inflace, jaké vlastně úrokové sazby vyhlašuje Česká národní banka. A abych byl konkrétní, protože to vás asi bude zajímat, my dneska vlastně už ty príbory skoro nenabízíme, protože jsou hrozně drahý, ale nabízíme zejména ty pevné sazby, buď na kratší období, na 3-5 let, anebo na další období, třeba 15 let. Kde jsme dneska? Dneska, jak jsem říkal, že tady to období v podstatě postrádá jakoukoliv logiku. Já třeba jsem byl zvyklý celou dobu, co jsem pracoval v bance, že vždycky ty sazby na 5 let byly nižší než ty další. Dneska se to úplně otočilo. Dneska třeba se fixace nebo pevná sazba na 15 let může být třeba klidně 4,9, ale 5letá je 5,4. Je zajímavé, že zase mám vypozorováno, že ta hranice těch 5% byla taková psychologická. Dokud ty sazby byly pod 5%, ta řada klientů si to klidně ještě fixovala na delší dobu. A jak to přesahuje těch 5%, tak bych řekl, že dneska většina klientů i za to, že platí vyšší úrok, tak spoléhá na to, že potřeba těch 3-5 letech snad ty úrokové sazby půjdou dolů a že ten zbývající období splácení už budou mít za nějakou lepší sazbu. Je to risk samozřejmě, ale asi to má logiku a my to celkem podporujeme. Tohle se vám bude znát nelogicky, to je jenom takové moje doporučení. Nikdy se nerozhodujte podle toho, kdo vám nabídne nižší úrokovou sazbu. Nemusí to být ta výhodnější varianta. Říkám, to je to, co jsem Mika řekl, nemá asi na první pohled logiku. Vždycky chtějte, ať vám ta banka vyčíslí při dané úrokové sazbě, kolik za celé období splácení zaplatíte na úrocích. A může se vám stát, že vám někdo nabídne o desetinku třeba vyšší sazbu, ale tyto celkové náklady, které jim zaplatíte při stejném počtu splátek, budou nižší. Nechápal jsem ani já, jak je tohleto možný, pak mě to jeden matematik vysvětlil. Celý fór je v tom, že většina těch klientů, jak jsem říkal, splácí anuitně. A na výpočet anuit existuje nějaký vzorec. A do toho vzorce se promítá jedna počet dnů v měsíci a jedna počet dnů v roce. A někdo tam počítá každý měsíc 30 dnů, někdo tam počítá
opravdu přesný počet 31 v únoru 28. A to samé z hlediska roku 360 nebo 365. Prostě jsou tady to jemné niance, ale ve svém důsledku vlastně způsobují tohle. Takže jenom si z toho zapamatujte, menší úroková sazba, hezká věc, ale jestli to bude těsně, tak si nechte vyčíslit ty všechny úrokové náklady za celou dobu splácení a pak to budete mít úplně jasný, která ta varianta je výhodnější. No a proč jsem říkal, že ta anuita je tak poptávaná z hlediska SVJčka? Když máte pevnou sazbu, třeba na třeba těch 15 let, tak máte jistotu, že vy té bance měsíc co měsíc budete splácet na korunu stejnou částku. Banka si z té splátky veme kousek na úhradu, na snížení jistiny úvěru, kousek jde na úhradu úroku. To kouzlo pro SVJčka spočívá v tom, že vy samozřejmě tu měsíční splátku musíte rozdělit mezi ty lidi v tom domě, mezi ty vlastníky. A je jasné, že ten, kdo má 4 pokojách, se na té splátce bude podílet asi víc, než ten, kdo má garzonku. Když vy víte, že se vám vlastně ta výše dvě splátky nikdy nezmění, tak vy vlastně můžete to rozdělení mezi ty lidi, mezi ty byty, udělat jednou na začátku a pak už to de facto běží se trvačností. To bych řekl, že je hlavní důvod, proč SVJčka hlavně splácejí anuitně. Zajištění úvěru. Tady to je v podstatě trošičku obecný obrázek. Všechny banky požadavkům na zajištění úvěru přistupují podle takzvané průměrné zadluženosti na byt. Ta se počítá úplně jednoduše. Dům má 10 bytů, chtějí milion. Milion dělom 10 je 100 tisíc. My jsme ještě donedávna měli tu hranici nastavenou v tom spodním pásmu do 500 tisíc, ale samozřejmě a v době covidu a v době inflace prostě začaly růst ceny stavebních materiálů, prací, všeho. Kdo chtěl nějakou dotaci, musel udělat opravdu komplexní úpravu. Tak jsme zjistili, že řada SVJček vlastně před tím, než třeba dostane dotaci, nám těch 500 tisíc překračuje, ale současně SVJčka nejsou ochotná něčím ručit. Takže to byl důvod, proč jsme to teďka zvedli na 800 a jak tam vidíte, tak téměř žádná banka. Banky se liší akorát v tom, někdo má 500, někdo má 700, někdo má 350, my máme 800. Takže jenom v té hranici se to liší, ale jinak po SVJčkách většinou banky nechtějí zajištění žádné. Tam je napsáno, proč, ten paragraf určitě všichni znáte. On říká, že každý vlastník ručí za dluhy společenství. Co to znamená v praxi? Kdyby to SVJčko přestalo té bance splácet, tak banka samozřejmě v první řadě se bude snažit jednat s vedením toho SVJčka, nalézt nějaké řešení, jak to udělat, aby se ta splátková disciplína obnovila. Pokud SVJčko nekomunikuje, není tam funkční výbor, prostě není s tím jednat, tak v podstatě banka už nemá jinou možnost, než využít tohle paragrafu a samozřejmě cestou soudu se obrátit na jednotlivé vlastníky, aby oni té bance zaplatili ten dluh, který vlastně u ní to SVJčko má, ale samozřejmě každý de facto ručí jen do výše toho podílu svého bytu na tom celkovém dluhu. Zase, říká mi to B, takhle jednak, tady ten paragraf jsem teďka vysvětloval na příkladu banky, ale on ten paragraf na vás může použít kterýkoliv dodavatel, kterému nezaplatíte a on by byl v právu. A soud by rozhodl, že v právu je, a potom on to může použít taky popeláři, vodárny a tak dále. Takže není to paragraf jenom pro banky, ale má takovou obecnou platnost. Z hlediska banky, právě jsem chtěl říct to B, my tyhle ty úvěry poskytujeme už víc než 20 let a já to dnesky musím zaťukat. Ani jednou jsme nebyli u soudu, takže to, co jsem vám tady říkal, je teorie, takhle by to mělo fungovat, ale naštěstí jsme i v praxi ještě nemuseli použít. Proč? Samozřejmě jsou SVJčka, které mají problémy, nefunkční výbor, neplatiči a tak dále. Zatím se nám vždycky podařilo najít nějaké řešení. A já vždycky říkám, že na to řešení musí být opravdu připravené obě strany. Nejenom to, že banka bude chtít po SVJčku, zvedněte si fond oprav, abyste nám byli schopni splácet i při menším počtu platících, ale i ta banka musí udělat nějaký ústupek, snížit splátku, natáhnout splatnost, byť jí to stojí nějaké náklady, tak pokud je banka ochotná tohle to taky udělat, pak to funguje. Pokud se banka zašprajcuje, je to asi špatné. Je tady někdo z bytového družstva?
není, takže bytové družstva, jak vidíte, tam to mají trošku složitější, protože tam podle jiného zákona družstevník neručí za nic, takže tam nějaké zajištění chceme. No a tohle bych řekl asi nejdůležitější obrázek. Vy při té své činnosti musíte postupovat v souladu s občanským zákoníkem a v souladu se svými stanovami. Pokud se pouštíte do nějaké investice větší na společných částech domů, tak rozhodnutí o tom, že se do toho pustíte, musí udělat jedině shromáždění vlastníků. Pokud to nemáte ve stanovách nějak zpřísněno do toho hlasování, tak většinou stačí ke schválení nadpoloviční většina hlasů přítomných vlastníků, samozřejmě na usnášení schopném shromáždění. Pokud navíc byste si ještě chtěli na to vzít úvěr, tak zase úvěr musí se schválit shromáždění vlastníkům. Zase ve většině případů se setkáváme s tím, že je to nadpoloviční většinou přítomný, ale některá SVJ to mají zpřísněný. Mají třeba nadpoloviční většinou všech, anebo dvěmi třetinami přítomných. Jo? Takže to, tam se fantazie meze nekladou, ale vždycky to musí být podle toho kvora, které po případě je uvedeno ve stanovách. No a jak v tom zákonu, tak určitě to máte popsané ve vašich stanovách, když se podívejte. Máte u toho bodu, které se týká přijetí úvěru napsáno, že nestačí, a to teďka přeložím, nestačí schválit pouze, že si berete úvěr ve výši 1 milion korun, ale musíte schválit jeho podmínky. Říkám, je to jak v zákonu, tak to budete mít ve svých stanovách. A těmi podmínkami je úroková sazba a splatnost toho úvěru. Bylo asi cíleno tím, když už ti lidi to schvalují na tom shromáždění, takže jsou si vědomi, za jakých podmínek to SVJčko do toho jde. A nesmí se stát, že by nakonec členové výboru podepsali úvěrovou smlouvu za podmínek jiných. Takže je to svým způsobem ochrana dalších vlastníků. Na druhou stranu vždycky říkám pozor na to, protože xkrát se nám stalo, že přišlo SVJčko do banky, přineslo nám zápis ze shromáždění a tam buď mělo třeba jenom výši, anebo tam v podstatě byla taková lidová tvořivost, že to v podstatě tam chybělo. A dovedete si představit, jak to dopadlo, my jsme jim řekli, no jo, ale vy to nemáte schválený v souladu se zákonem ani se svými stanovami, na tohle my poskytnout úvěr nemůžeme. Musíte to shromáždění udělat znova. Dovedete si představit, co jsme dostali jmén, že jsme byrokrati a že půjdou jinam a tak dále. A já vždycky říkám těm pobočkám, vysvětlete těm lidem, že de facto v tomhletom případě my svým způsobem chráníme je. Protože vy jako členové výboru podle paragrafu 159 ručíte za to, a se řeknu zjednodušeně, že tu funkci vykonáváte správně, de facto ručíte celým svým majetkem. A v takovémhle okamžiku, kdy se jedná o zadlužení celého domu na x let dopředu, tam bych byl act opatrný na to, aby vše bylo schváleno v souladu se zákonem a stanovami, aby se nemohlo stát, že vás nějaký nespokojený a přehlasovaný vlastník dá k soudu kvůli neplatnosti usnesení a opravdu by, pokud by se tam neměly ty podmínky a nějaká banka by vám ten úvěr dala, tak je problém, protože ten soud by mu dal za pravdu a všechno by zneplatnil. A samozřejmě on by pak vymáhal škodu, mohu vymáhat škodu na vás. Protože je dobré se vyvarovat té lidové tvořivosti. Tak jsme tady domluveni s panem Němcem, že na webových stránkách tohle projektu pro náš dům.cz, když se na ně podíváte, tak na té titulní stránce vpravo někde najdete logo ČSOB a když na něj kliknete, tak vás to hodí na takovou samostatnou stránku, kde jsou vystaveny nějaký soubory. A jeden soubor se jmenuje SVJ vzor usnesení. Je to vlastně text, který když vlastně použijete do toho vašeho zápisu, tam byste měli mít jistotu, že to máte právně v pořádku, protože ho dělali naši právníci, takže doporučuji ho využít, po případě samozřejmě pobočka vám ho dá dispozici taky. Dostávám se do té druhé části, nová zelená úspora, ono už to tady padlo. Dřív tady vlastně v těch vašich v Brně a okolí dlouho fungoval takzvaný program IROP. IROP fungoval na podobném principu jako ta nová zelená úsporám, ale ta nová zelená úsporám pro bytové domy bych řekl proti tomu IROPu, který podporoval zejména zateplování domu, tak tady se ty účely rozšířily na tepelné čerpadla,
fotovoltaiky, zastínění domu a tak dále a tak dále. A vlastně IROP skončil a po celé republice vlastně je nabízeno tohle. To, že bude mít nějakou přestávku, teďka to už pan Němec říkal, ale co, na co chci upozornit, že za prvé musíte mít, abyste mohli žádat tu dotaci nebo dostat jí, musí to být provedeno dodavatelsky, nemůžete si dělat někde své pomocí nebo někomu na melouch, ale hlavně podstata tady toho programu je, že vy nejdřív musíte tu investici dokončit, finančně vypořádat, co znamená i zaplatit. A teprve poté, pokud jste to udělali v souladu s projektovou dokumentací, všechno, tak je vám ta dotace vyplacená. No a řada SVček, i když třeba má velké vlastní zdroje, tak potřebuje aspoň překlenout tu dobu mezi tím, co ty faktury musela zaplatit a vlastně kdy ta dotace bude vyplacená. My jsme se trošičku vyučili na tom IROPu a vlastně tam nám fungoval tady ten postup. Přišel klient, říkal, budu žádat nebo chci požádat o dotaci, já teďka budu říkat nová zelená úsporám, protože o tu můžete požádat před zahájením akce, v průběhu, ale i po jejím dokončení. A klient nám řekl, budu žádat o dotaci. A protože ta dotace bude třeba 30% nákladů a my ty peníze, ten barák bude dobře upravený, de facto nebudeme potřebovat, tak my chceme mít možnost, aby jsme ty peníze z té dotace mohli vzít a udělat mimořádnou splátku úvěru, jednorázovou, a přitom, abyste nám jako banka za to nenapálili nějakou sankci nebo pokutu. No a my v podstatě říkáme ano, pokud jste už požádali, anebo máte v úmyslu požádat a řeknete nám to současně s podáním žádosti o úvěr, to znamená, než se úvěr schválí a než se podepíše úvěrová smlouva, tak my vám už do té úvěrové smlouvy tady tu možnost zahrneme. Máte to černé na bílém. Když dostanu dotaci, mohu ji, mohu, nemusím, mohu ji použít na mimořádnou splátku úvěru a potom je vlastně zase na vašem rozhodnutí, když se ten úvěr skokově sníží, co s ním dál. Zase existují dvě varianty, které si můžete vybrat. První varianta, a ta bych řekl, že je ta nejfrekventovanější, protože podle mě má logiku, že ti klienti nám říkají, nechte nám výši měsíční splátky, my už jsme si ověřili, že toto splácet schopný jsme, ale zkraťte nám splatnost úvěru. Tím, že se výrazně zkrátí splatnost úvěru, tak to SVčko hodně ušetří na úrocích, neplatí je takovou dobu. Samozřejmě jsou i tací, kteří říkají, my preferujeme snížení příspěvků nebo té měsíční splátky, tudíž nechte nám zachovanou tu původní splatnost, ale snižte nám ty měsíční splátky. I to je možné, záleží potom už na vás. No a už tam nic není. A já si myslím, že dobrý je se na to podívat vždycky na nějakým příkladu. Tak tady máte příklad SVJčka, který si bralo úvěr 5 milionů, 30% nákladů měli dostat z dotace. A měli to na 25 let, tady se jednalo o komplexní rekonstrukci. Vycházela je měsíční splátka, při tom úrokové sazbě 4,9 na nějakých 29,5 tisíc. A tady vidíte dvě srovnání. Ta první varianta je, že 24 let budou ten úvěr splácet, kterou ho čerpali, tak při té splátce vlastně budou pořád na tom stejném, jako když ten úvěr podepsali. To znamená, nic se tam nezmění. Ale za těch 24 let zaplatí na úrocích 3,5 milionu. No a tady jsem zahrnul, že dostanou vlastně ten 1,5 milionu na dotaci, snížej, udělají tomu mimořádnou splátku, úvěr se sníží skokově z 5 na 3,5 milionu a těch 3,5 milionů při řádově stejné měsíční splátce už je možné splácet jenom 13,5 roku oproti 24. No a vidíte, že ten rozdíl v těch úrocích je opravdu enormní. Takže proto říkám, že mě tohle to dává logiku opravdu použít ty peníze potom na tu splátku. Zase měli jsme pár klientů, kteří nám řekli, musíme tu dotaci použít na tu splátku. Říkáme, nemusíte. No my bychom si půlku chtěli nechat. Jsme říkali, tak si ji klidně nechte. Akorát se vám to neskrátí o tolik. A byly pouze jenom dva případy, kteří řekli, my máme ještě něco za hlubem investovat a nechceme dělat žádnou splátku. Pro banku to nejlepší řešení, jak jste viděli,
bude to třeba nám to splácet ještě 20 let, takže banka se vůbec nezlobí. Takže já tím chci jenom říct, že vlastně umíme si s tím poradit s tou novou zelenou úsporám, je možná ta mimořádná splátka a je možné, když se budete připravovat třeba na jednání shromáždění vlastníků a budete potřebovat nějaký příklad, zatím nezávazný, si říct bance, udělejte nám nějakou nabídku a pak nám udělejte, když dostaneme dotaci, jak se to bude chovat o tom, jak se nám to zkrátí a jak té úroky budou vysoké, jak to zaplatíme. Tak, dostal jsem se do té poslední části, jak jsem říkal, že vlastně ta fotovoltaika, zejména v loňském roce, kdy prostě vylítly ceny energií, začaly se měnit trošičku zákony, začal tu být hlad, já řekl zatím po informacích, ani ne tak potom, protože v nějaké jiné prezentaci mám uvedeno, že my třeba v loni jsme 40% nových úvěrů poskytli v návaznosti na to, že ten klient by měl dostat dotaci zelená úspora. Ale já osobně, když jsem se potom viděl, co je v těch 40% těch podporovaných úvěrů, tak tam byly hlavně stále ještě zateplování těch fotovoltaik nebo tepelných čerpadel, tam bylo zatím pomálu. Uvidíme, jak to bude vypadat dál. Každopádně jsme očekávali, že v tomto roce by ten zájem o tu fotovoltaiku měl narůstat, tak abychom byli připravený a chtěli jsme to podpořit nějakým lepším produktem, tak jsme si nejdřív museli zjistit od těch profíků, který už to mají za sebou, který vlastně ty firmy už to realizují, co to vlastně obnáší ta fotovoltaika. A pro nás se nám podařilo vlastně zjistit z jednání s řadou firem takové obecné závěry, že oni zjistili, že náklady na tu fotovoltaiku přepočtu na jeden byt se pohybují mezi 100-140 tisíci před čerpáním dotace. Každý by byl hloupý, kdyby na to nečerpal dotaci. Po té dotaci se to snižuje na 70 až 100 tisíc náklad. Oni říkají, že ta návratnost je 5 až 8 let. Samozřejmě, já vždycky říkám, je to podle toho, z jaké ceny těch energií to počítáte. Když to budete počítat z těch loňských, ještě před stropem, tak samozřejmě ta návratnost vyjde třeba za 4 roky. Důležité bylo, že oni už měli vyzkoušeno, že těm klientům vlastně sehnali tu dotaci a že ta dotace byla řádově kolem 35%. To si myslím, že je taky docela podstatné zjištění. No a na závěr nám řekli, no a ty klienti většinou potřebují na to půjčit a jsou schopni to tak do 10 let splatit. A my jsme říkali, no jasně, no, do 10 let to splatí, to odpovídá. Nicméně oni potřebují na začátek půjčit ten úvěr další, protože oni tu dotaci dostanou až na konci, novou zelenou. To znamená, je potřeba, aby na začátku měli možnost jít třeba až na těch 15 let. No a když jsme to vlastně dali celý dohromady, tak protože víte, že banky jsou mezi těmi, kteří podporují ta zelená řešení, tak prostě naše vedení rozhodlo, že na tu fotovoltaiku, že to podpoříme takovým zvýhodněným produktem. My jsme tam nastavili vlastně na základě těch zkušeností z těch profesionálních firm tři podmínky, na které se vlastně vztahuje ta nabídka. Musí se jednat pouze po fotovoltaiku, do 150 tisíc má být na zadluženost a do 15 let by to mělo být splatný. Pokud se klient do toho vejde, pak vlastně garantuje určité zvýhodnění. Jak se na to podíváte, není tam téměř žádný poplatek, je tam jediný symbolický poplatek měsíčně stovku. Úroková sazba, my vždycky vlastně dáváme sazbu podle nějaké ceny peněz na trhu a k tomu ta banka dává nějakou marži. Nám vedení banky schválilo minimální marži, kterou k tomu dáváme a tenhle ten závěr platí pro celou banku. To znamená, ať si jeden den požádáte o nabídku v Chebu a v Ostravě, tak ta úroková sazba by měla být stejná. Jo? Nemůžeme si vymýšlet s tou marží nějaký ty. No a co považuji za podstatné, že ani u bytových družstev, ani u SVček vlastně nechceme ty úvěry nikam nějak jistit a i jsme trošičku zjednodušili ty podklady, které je potřeba dodat. Za sebe k tomu můžu říct, ta banka na tom sice moc neviděla, ale spíš je to dělaný proto, aby bylo vidět, že i banka má zájem vlastně podpořit tady ty zelená řešení. Co k tomu ještě řeknu, pokud se ten klient nevejde do 15 let, nebo kromě fotovoltaiky ještě chce dělat třeba tepelné čerpadlo a tak dále. Umíme to vlastně pokrýt úvěrem taky
ale už negarantujeme, že třeba nedáme poplatek za poskytnutí úvěru třeba 5 000. Jo, tohle to je vyložené jenom na fotovoltaiku. Tady jsem si udělal vlastně podobný případ, jako jsem vám ukazoval, ale tady to je přímo tu fotovoltaiku. Proto jsem to udělal na 15 let, půl roku čerpání, 14 a půl roku splácení. Zase ta filozofie, vidíte ji úplně stejně. 1 200 000, když se to bude splácet 14 a půl roku. Vyšlo mi, těch nabídek jsem už dělal řadu a téměř ve všech mi vyšlo, když dostanu 35% dotaci, že se jim to zkrátí někam těsně na 8 let, to splácení. A zase prostě ten rozdíl je veliký. A to je poslední obrázek, tady jsem si vlastně hrál s tím, kdyby ten klient uvažoval s tím, že se nám vykašle na 15-letý fix, který říkám teďka nižší, a šel by do toho 5-letého s tím, že po těch 5 letech na ten zbytek už ta sazba bude nižší. A šlo mi za cíl o to, aby mi vyšly ty úrokové náklady. No a když to zkrátím, tak vlastně jsem došel k závěru, že po těch 5 letech, když ten klient bude začínat s úrokovou sazbou 5-4, to znamená o 0,5% větší, než by měl na 15 let, tak na ten zbytek toho splácení na 3/4 roku by musela být ta úroková sazba nižší než 3,1, aby se to vyplatilo. Nejsem schopen říct, jestli za 5 let bude nebo nebude, ale jenom vidíte, že v těchto případech, těch kratších, kdy se to pak splácí jenom 8 let, tam bych se vůbec nezabýval tím, jestli je to fixace na 5 let nebo 15 let. Tam si myslím, že je dobrý vzít i tu nižší. U těch dalších splatností bych už to vážil. To je to samé, jenom je to v tabulce uvedené. No a jsem na samém závěru. My, jak jsem říkal, vlastně se snažíme podporovat opravy a rekonstrukce a takovéto semináře, které propagují a seznamují vás s řadou nových věcí už 20 let. Tohle to vlastně, takhle jsme se chlubili, když jsme financovali hlavně zateplení a těch domů, které jsme financovali, jsou 10 000, takže nějak si myslím, že za ta léta už jsme se to naučili. Z mé strany vše, nějaký dotaz? Nějaké otázky? Zatím přemýšlíte na otázku, pane inženýre, prosím vás, během vaší přednášky mě přišel e-mail, který jsem vám přeposlal. Chtěli bychom od banky půjčku na PVE. Můžete mi poslat telefon na pana inženýra Kouského? No. Já jsem vám to pane inženýře přeposlal, máte to tam a doufám, že v podstatě to víte. To jsou první vlaštovky, které říkám zatím v té fotovoltaice. Říkám, všichni o ní mluví, těch realizací je opravdu zatím poskrovnu. A já když to mám srovnat s tím zateplováním, tak v té době, kdy se začínalo zateplovat, měli jsme dvě plný sály, všichni to chtěli, nikdo to nevěděl, co to vlastně přinese. A za rok, za dva, kdy vlastně už byly první příklady, nejenom, že ten barák vypadá hezky, ale zároveň za dva se dalo srovnat, kolik se protopilo. Ne finančně, ale kolik gigajoulů, kilojoulů. A pak, když lidi viděli, že se opravdu dá uspořit, pak se to docela rozjelo. A hlavně stát to podporoval, no a ještě by to chtělo nějaký ty nižší úroky a pak to snad bude zase. Moc děkuju za pozornost, ať se vám ty vaše plány vydaří a někdy příště. Takže pane ženy, přeposlal jsem vám to, máte to tam, můžete to hned vyřešit. Ale ne po cestě autem, prosím. Tak, prosím vás, jsme u předposlední přednášky dnešní. Komunitní energetika a bytové domy. Začátkem letošního roku média zahrnula celý prostor, všechny, jak to bude dokonalý, že v podstatě začneme stavět ty fotovoltaické elektrárny na ty naše budovy a všechno bude prostě vyřešené a všechno bude dokonalý a budeme samostatní a soběstační a podobně. Dokonce i první dva měsíce se snažili legislativci vyprodukovat něco, co by k tomu bylo potřeba a pak ztratili dech. Řeknu úplně na rovinu. Obecně ohledně fotovoltaické elektrárny. Můj názor a názor kolegů, který jsme zase tak nějak za 3-4 roku vybudovali ten nový tým, konkrétně pro tuhle problematiku. Myslím si a myslíme si, že fotovoltaická elektrárna v rámci bytového domu může být zajímavý příspěvek pro saldo v oblasti energií, avšak
Je zde velké množství úskalí a v současné době to nebude komunitní energetika. Zásadní problém, který u fotovoltaické elektrárny máme, jsem řekl již vlastně v úvodu, největší výkon nám dává v období, kdy není v tom domě, kdo by to spotřebovával. Čili je z pohledu technického nesmírně důležité dořešit uchovávání té vyrobené elektrické energie. Spoléhat se na to, že to vyřeší ta komunitní energetika, bohužel podle mého názoru není v tuhle chvíli de facto technicky řešitelné. Protože ta komunitní energetika, a už jdem do té přednášky, by měla zabezpečit sdílení energií v rámci nějaké komunity, ale nesmí být zisková. Takže asi těžko, když tam budeme mít nějakou fabriku, budeme sdílet s nějakou fabrikou, protože tam budeme generovat už zisk. Pokud bychom sdíleli s nějakými jinými bytovými domy, tak ve své podstatě budou mít obdobný problém, jako máme my, protože jsou lidi v práci. Takže myslím si, že opravdu zajímavým řešením je, že jakousi část té elektrické energie, a já si teďka nedovedu odhadnout, jestli to bude 30, 40, 50%, to jsou opravdu v tuhle chvíli hádání z věšteckých koulí, no, protože je potřeba mít opravdu detailní analýzu spotřeby toho domu jako takové. No. Ale už v momentě, kdy třeba tam máme tepelné čerpadlo, máme tam nějaké elektronické zabezpečovací systémy, tak jsme schopni značnou část té energie, v podstatě, kterou si vyrobíme, spotřebovávat v rámci toho svého bytového domu. Celý ten problém se jmenuje technické řešení. My jsme tady v České republice, a nejen tady, pak v celé Evropě, nějakých 180-200 let bodovali distribuční systém, kdy od elektrárny distribuujeme energii směrem k poslednímu spotřebiteli. Má to nějakou kapacitu. V tuhle chvíli víme, že jsou oblasti v České republice, že je již poddimenzovaná. A my najednou do tohoto systému, který je vlastně distribučně centralizovaný, chceme naimplementovat bez jakýchkoliv nějakých větších technických prostředků, systém, který je decentralizovaný. Hovořím o té komunitní energetice. O tom, že to opravdu nefunguje tak, že z elektrárny, když to přeženu, jde drát až k nám do domu, asi tušíte. Jo. Jsou tam různé zařízení, jmenují se trafostanice, které upravují napětí a podobně, tak abychom my v té naší zásilce měli 220 V, 50 Hz, 230, dobře, jo. Já beru efektivní. 230 V, 50 Hz. Ta síť je podimenzovaná. No, já se děším toho, jak to začne fungovat, až se začne prodávat víc elektromobilů. No, představte si, že to nějakým zázrakem vznikne. Mám panelový dům, no, bytový dům, kde je 50 bytových jednotek a každý má jenom jedno elektroauto. Čili mi tam přijde 50 aut v podvečer a všichni budou chtít nabíjet. Protože ráno chtějí zase dál. No a teďka v podstatě tam 3, 4, 5 hodin podle toho typu nabíjíte proudem, který má 300 až 500 amper. Jo, a najednou zjistíte, že potřebujete mít zahumlovanou elektrárnu. A i kdybyste ji tam měli, tak ty dráty budou svítit, protože já to dávám na příkladu s vodou. Jo. Celkou trubkou proženete celou vody, ale už vás tam nedostanete. Ta trubka prostě praskne, že to nevydrží ty stěny. A trochu podobně je to v podstatě s tou energií. Navíc nevýhoda fotovoltaické elektrárny je to, vyrábí, když svítí. Když svítí moc, vyrábí moc. A jistě jste zaregistrovali i vy, že v období Velikonoc musel distributor oblasti severních Čech odpojit, myslím, 1000 jakýchsi menších nebo 500 voltaických elektráren, protože měl tak obrovský přebytek, že nevěděl, co s tím dá si tu dělat. A ono vypnout voltaickou elektrárnu, jo, to není vypínačem. Jo, prostě svítí slunko a na tom výstupu to napětí a ten výkon je. Takže ideální a nejjednodušší řešení je vzít odporový drát a vrazit ho do vody. Jo, jako takhle v uvozovkách. Nebo tam i tu baterku. Jo. Ty ztráty, které tam vznikly, byly v řádu 50 milionů a distributor slíbil, a co jsem slyšel, tak to celý uhradí. Protože když vy ten článek necháte tak v uvozovkách takzvaně na prázdno,
mu klesá účinnost a poškozuje se. Klesá mu výrazným způsobem životnost. Jo? Nebudu zacházet do toho, prostě je to fakt, je to tak. Takže jsem zastáncem toho, zajímat se o to, hledat ty cesty a pokud je možnost, dominantní část spotřebovat v tom svým lokále, tam, kde jsem tu elektrickou energii v podstatě vyrobil. Došlo k tomu, že se začali počítat, protože zase samozřejmě ekonomové ve státě a tak dále začnou všechno počítat ze statistik a přišli k tomu, že u nás je přes 200 000 bytových domů, což všechno je jistým způsobem potenciální kapacita na výrobu a umístění fotovoltaické elektrárny. Došli k tomu, že máme 6,3 km čtverečních ploch pro vybudování fotovoltaických elektráren, takže když se do toho pořádně pustíme, tak do roku 2030 bychom mohli vyrábět až 1200 MW elektrické energie z... Ano. A tady máme, že do roku 40 až 1300. Jsou to hrozně krásné čísla, jo. Ale problém je v tom, že nemáme technické vybavení, ale nemáme ani legislativní, prosím vás, jo. K tomu se dostaneme za chvíličku, protože legislativa v tom začátku roku teda se snažila, udělala jakýsi úpravy v zákoně 458 a připravila dva balíčky, Lex OZE 1 a Lex OZE 2. S velkou pompou jsme schválili balíček Lex OZE 1, kdy všichni plesali a měli obrovskou radost, protože pokud budeme budovat fotovoltaickou elektrárnu, která bude mít výkon 10 kW píku, tam má být správně, tak nepotřebujeme žádné stavební povolení, nestáváme se v podstatě distributorem a výrobcem energie, čili nemusíme mít žádnou certifikaci a podobně, prostě se to může postavit, pokud to splní technické podmínky toho domu. Zdůrazuju, zase musíme počítat s tím, že cokoliv na střeček vybuduju, přitížím, potřebuju nezbytně nutně řešit problematiku statiky. No, nedá se to prostě obejít. Na druhou stranu zase to vede, a už jsem viděl pár takových projektů, kdy se rozhodli, ano, my obnovíme i tu střechu, zjistili, že tam mají 50 cm pěti vrstev, tak jak to průběžně udržovali a opravovali, takže ji odlehčili, všechno pěkně vyšlo, mají voltaiku a mají i novou střechu. Prosím vás, jedno obrovské upozornění v momentě toho budování fotovoltaických elektráren. Buďte opatrní. Vyrojilo se tisíce firem, které jsou nejlepší v Evropě a umí dodávat fotovoltaické elektrárny. V referencích mají stovky vybudovaných elektráren. Jenom jsem to tak z hecu sečetl a tady už na každý střeše vlastně stojí fotovoltaická elektrárna, jo, podle těch jejich referencí. Takže prosím vás, je to takové období, jak o tom hovořil i pan inženýr Koucký na začátku, kdy každý, kdo umí vzít šroubovák a vrtačku a má nějakého elektrikáře a umí stavit fotovoltaickou elektrárnu. A to, že to dokáže položit i velký seriózní firmy, jsme svědky před 14 dny padl Malina. Jo? A to byla velká firma v podstatě. A seriózní, měli dobrý techniky, všechno, ale v podstatě to neuřídili z pohledu jakoby toho zájmu. Takže být velice opatrný v rámci toho rozhodování a nespěchat to ze chvíli. Tak. OZE 1 je schválená a OZE 2, to je ta, která má řešit ty technické problémy, která má definovat, co je zisk a co není zisk. Jak se má v podstatě ten samovýrobce chovat k zákazníkovi a je to zákazník, nebo to není zákazník, tak ten zůstal viset. Měl být schválený 1.3., pak 1.4., pak 1.5., teď už se ví, že to nebude ani 30.9., protože se tam začali mezi sebou hádat a bez tohoto balíčku, který vlastně řeší tu problematiku i technicky a podobně, se v rámci komunitní energetiky, a zdůrazním to slovo komunitní, čili předávání si té energie z jednoho baráku do druhého baráku a podobně, jo, nepohneme. Jo. Tam byly dokonce i takové úvahy, že mám chatu, tam si postavím elektrárnu a budu si ji sám se sebou sdílet v podstatě v tom svým domě. Ale tam je vlastně nevyřešený to technicky, jo? Protože půjdu minimálně přes jeden úzel, čili přes jednu trafostanici, a tam to teda nefunguje, jako že to dá na ty dva dělaty semka, tady to vyleze a v obrácení to poleze samo. Ne, to nefunguje.
ta novela té vyhlášky umožňuje právě budovat, a to je další důležitý moment, tu fotovoltaickou elektrárnu bez 100% souhlasu vlastníků nebo družstevníků. A tady ouha, zase to máme nedořešení. Jo? Ptal jsem se na ministerstvu životního prostředí, průmyslu a rozvoje, jak to teda bude. Máme dotaci na fotovoltaickou elektrárnu. Kdo je příjemce? Příjemce je v našem případě SVJ. Nemusí hlasovat 100%, hlasuje svým skórem, který tam má. Na druhou stranu ale, každý odběratel musí mít právo rozhodnout se o svém dodavateli energie. Čili klidně ten vlastník řekne, já vaši voltaickou nechci, já si budu půl odebírat ČES, EO nebo koho. Jo. Vy to musíte zabezpečit, to je technické vyřešení. Ale je to investice toho SVJčka, tudíž on bude přispívat na výstavbu té fotovoltaické elektrárny, protože byl přehlasován, i když hlasoval proti. Jo, cítíte tam tu disproporci jakousi. Jo, v rámci toho, že jsme teda zrušili těch 100%, že to by neprošlo, ale neřešíme těch, kteří to vlastně nebudou chtít. Jo. To je na hlavu postavení. Já budu muset platit, čili jsem vlastně de facto cpán k tomu, abych to užíval. Tak jakým si způsobem vlastně je potlačováno mé právo vybrat si. Jo. Čili to jsou všechno věci, které se prostě musí řešit v rámci toho balíčku OZ2. Ohledně techniky, je to vyřešení fakt dobře, to mě až překvapilo, jak se jim to povedlo vyřešit. Jde o to, že my vlastně, pokud vybudujeme tu fotovoltaickou elektrárnu, tak vytvoříme nové takzvané vůdčí odběrné místo a my všechny odběrná místa zabezpečíme a osadíme měřiči, který mají takzvané průběžný odběrný místa. Jo? A protože my budeme ten odběr měřit v čase a vytvoříme pro tu elektrárnu, pro tu komunitu, takzvaný alokační klíč, tak jsme schopni říct, kolik jsem vzal voltaiky a kolik od toho, dejme to, jiného zdroje, jo, třeba toho jiného dodavatele. Jo, protože nepočítá se vůbec tím, že by tam bylo vlastně 100% krytí v rámci toho subjektu, jo, že by to bylo 100%, jo, že jste úplně odcíne od elektriky. Navíc já bych to absolutně nedoporučoval. Baterie se líbí. Proč se líbí? To je zajímavé. Počkejte, já budu přednášet a ono to nějak dopadne. Technika už je unavená. Takže to máme tento problém, který je potřeba vlastně řešit. Jo? A nikde to tam není. Já mu dám novou baterku. Nebo baterku, jinou nabíječku. Asi se mu nelíbí nabíječka, ale furt je to dobrý. Když jsme byli v Hradci, tak nám to úplně kleklo. Už řekl, že odmítá pracovat. A pustíme jinou nabíječku, třeba to bude lepší. No, to se mu líbí víc. Tak, jdem pokračovat. Takže technicky, jak to řešit, abychom věděli, co je voltaika, co je venkovní zdroj, máme vyřešený. Já vždycky budu doporučovat neodpojovat se natvrdo od všeho. Protože opravdu může vzniknout podzimních měsících, vzniknout situace, když budete mít výborně nadimenzovanou třeba tu baterkovnu, jo, budete ji tam mít, že ten výkon tam 3, 4, 5 dní, když budou mlhy a zatažení, nebude. A vy ho prostě nenabijete. Jo. Takže vždycky je dobrý mít v podstatě tu zálohu. Jo. Je to z pohledu spolehlivosti systému jako takového vždycky dobrý způsob, jak takovýmhle způsobem postupovat. Takže po technické stránce to máme vyřešení, ale jak se říká, kulhá nám to v té oblasti legislativní, majetkové, celého toho řešení. Hovoří se také o tom, že pozor na přetoky, jo? Ale není definování, jak velký ten přetok musí být, aby se to už stalo podnikáním. Jo?
Protože nikdo neví, jo? Je to 5%, 10% toho výkonu a tak dále. Jo? A bylo by blbý, kdyby vám potom řekli, ne, vy jste podnikatelé a nemáte licenci a všechny ty věci s tím spojené. Takže to jsou zásadní problémy, které je potřeba vyřešit. A jak si sledujete, tak legislativci obecně, já nechci říkat vláda, ale obecně se teďka zajímají a zabývají úspornými balíčky, abychom neumřeli úplně tím, že se zadlužíme jako Argentina před 30 rokama, když pořád funguje, a tyhle věci se trochu neřeší. A jak říkám, komunikujeme tady s ministerstvama a klademe ty různé otázky, které nás napadají. Kdyby vás napadly klidně, prosím vás, budu rád, když mi je pošlete, mě dál, budeme rádi zase se snažit posunout, ale bohužel zatím jsou bez odezvy, no? Že každý to hodí na toho druhého. Státní fond životního prostředí, ano, my to dotujeme výkon, baterku, zásuvku a tak dále. Dobře, ale ne, to my neřešíme. To musí řešit někdo jiný. Ale my to tam jakoby různě koluje. Tak, to byl závěr tady tohle toto. Máte vy nějakou otázku, která vás napadla v tuhle chvíli? Klidně jsem s ní a já mezi tím připravím a spustím poslední dnešní prezentaci, tak. Jo, vypadá to, že spustím dokonce možná i, jsme de facto v závěru a dokonce v čase. Ano, mohl bych se zeptat? Ano. Existuje nějaké místo, na který je možný se obrátit, který by vysvětlovalo současný stav legislativy a řešení fotovoltaické. Obracíte se na nás. Počkejte, no. Tam jsou taky technické záležitosti. Třeba Evropská unie vydala jakýsi pravidla nebo jakýsi směrnice, kterými ale neupravujeme do našich, nebo zatím nepočítáme s přenesením do našich předpisů jako celek. My se dokonce dostáváme jako východní Evropa do rozporu se západní Evropou, s těmi směšovači, kde oni to berou jako celek a my si hrajeme po jednotlivých fázích. Čili tady je taková řada problémů, který, když někdo neodpoví opravdu odborně, tak se dostane do problémů. Já s vámi úplně souhlasím, máte pravdu. Protože v tuhle chvíli nevím. Pro vás, který to zatím jste nějak moc neřešili, my se můžeme dostat do situace, že ačkoliv budeme mít přetok, tak v jednotlivých fázích budeme mít odběr. Samozřejmě. Což je problém, pak se bude platit. Přetok bude v jedné ceně a odběr bude v druhé ceně. A může se celá ekonomika rozbourat. Já s váma úplně souhlasím. Já jsem záměrně nešel do těchto detailů, že v tuhle chvíli je to zbytečný, protože to není dořešení. Ano, máte pravdu. Jo. To je tak, jak si každý prostě myslí, jak jsem říkal, že v podstatě tady mám dům v Brně, jo, a budu mít velký přetok a mám udělanou komunitu s někým, kdo bude v hlavě, což oze jednička. A to jsou ještě ty přenosy, jo, jestli a jsou v rámci domu nebo v rámci nějakých domů. Já s váma úplně města anebo nesměří města. V tuhle chvíli nevím o nikom, kdo by byl, řekněme tomu, opravdu garantem v rámci této problematiky pro veřejnost, řekněme to takhle. Jo? To může expertní komise a tak dále, ale nevím o tom, kde by tady byla nějaká taková. Jsou nějaký svazy, ale... ano, a tam jsou, to je v podstatě ve své informace asi v té úrovni, co podáváme. Jo, takže, bohužel. Bohužel, máte pravdu, souhlasím s vámi, ano. V tuhle chvíli nemám, protože to neřeším ten problém, v tuhle chvíli, že neřešíme nikde žádnou dodávku. Máme v podstatě dvě partnerské společnosti, které mají za úkol tohle toto zabezpečit. Pokud bychom takový seznam měli, asi ho nebudeme pouštět ven. Já ho říkám úplně na rovinu. Jo, mě jde jenom o kontakt, protože já to jsem oslovil, tak se k tomu každý staví jako... Že to protože to je neznáma. Ne, statiku vám vyřeší každý statik. Ale potřebuje k tomu vědět perfektní skladbu střešního toho. Ano. A to je ten problém. Ano. Mně dělal statik podle
dokumentace, kterou jsem mu dal, a on napsal do znaleckého posudku za předpokladu, že skutečné provedení je takové, jako bylo projektové. Tak, a já si dovolím potvrdit. A to je ten problém. Tak, jak jsem... Že se musí dělat sonda. Dobře. A ta dobře. Sonda teprve vám stačí. Jak to stačí. Vypadá. Asi jste zaznamenali, že jsem v úvodu říkal, že jeden subjekt, který jsme komunikovali, ten řešil, problém řešil tak, že vyřešil obnovu střechy. Jo? Pak se dostáváme k těm de facto reálním stavům a číslům. Ještě něco k té fotovoltaice a komunitní energetice. Jestli ne, já to zaženu do finále, tedy pro, čas letí. Servis oken, balkonových dveří, postřehy z praxe. Mám to štěstí, že zde budu mít jeden dozor, protože tady máme jednoho partnera, s kterým úzce spolupracujeme. Pane inženýře, já se omlouvám, budu tam některé obrázky od vás. Takže, stručná přehled v podstatě, o čem to bude. Stručně, z čeho máme okna? Dominantně máme okna v tuhle chvíli z plastu, objevíme dřevo a řeknu vám na rovinu, že i mě chvilku trvá, než zjistím, že to dřevo je dřevo, že zrovna teďka jsem dodělal dva bytové domy, kde bylo nahlášeno a objednáno, aby řešil plastová okna, a když jsem tam přišel a odmontoval kliku, zjistil jsem, že jsou dřevěná. Jo, ta povrchová úprava toho dřeva už je opravdu velice dobře udělaná. Už to není, jak to bývávalo, že každý pět let je to potřeba natírat, jak se říká. Z pohledu kování máme kování obvodové a celoobvodové. Zdůrazním, již to nejsou dva panty a jedna klika. Tady je vidět v podstatě řez tím oknem. Tenhle typ oken je shodou okolností tam, kde jsem to již realizoval. A je to sklo, sklo a uprostřed není sklo, není to trojsklo, ale je tam tepelná izolační průhledná folie. Zajímavé je na tom, že ty vlastnosti jsou de facto srovnatelné. Mnohdy ty vlastnosti s tou folií jsou lepší, než když je tam trojsklo. Rozhodující z pohledu toho rámu není ani tak jeho tepelná ztráta, jako konstrukční pevnost, aby unesl to sklo. Jo? Naštěstí ten největší boom máme za sebou, protože obchodníci s oknama tvrdili, že rozhodující je rám a nic jiného. A asi všichni tušíte, že ta největší tepelná ztráta jde přes plochu a plocha toho skla je určitě výrazně větší než je toho rámu. Tady je ukázka, jak to vypadá vevnitř v tom našem okně teďka. Jo? Proč je potřeba to okno seřizovat, promazávat a pracovat s ním? Jak jsem říkal, už to nejsou pouze dva panty v tomhle místě a jedna klika. Je to celooborová mechanika, která různě se pohybuje, proti sobě se pohybuje, pokud není promazaná, tak dře a podobně. Opotřebovává se, mechanicky se opotřebovává, navíc to okno v tom domě pracuje. No? V podstatě, pokud bychom řekli, že na začátku to byl ideální obdélník, tak už po prvním roku života toho domu to obdélník není. Že ten dům celý pracuje a s ním prostě pracuje i to okno a tak dále. Jaký je stávající stav oken balkonových dveří v rámci České republiky? 80 až 90% namontovaných oken v posledních 20 letech nebylo namontováno správně a v souladu s platnými normami a předpisy. Pokaždý, když vstoupím do bytu a začnu servisovat okno, tak se mi to potvrzuje. 80 až 90% oken. V období montáže vládl fenomén, který se jmenoval purpěna. Protože purpěna je rychlá, je levná, umí s ní pracovat každý, protože ten ventilek umí každý zmačknout, nepotřebuju zedníka, abych to pořádně zapravil, ušetřím za paro propustnou folii, za tepelně oddělovací prvky tepelných mostů a podobně. Purpěna však má životnost. A zhruba po těch 10-15 letech je na hraně nebo za hranou. Ona se začne ztrácet, jak by se vypařila. Takže se mi stávají případy, kdy jsem pozván na reklamaci, protože jsem špatně seřídil okno, protože tam táhne. A já tam přijdu a zjistím, že tam netáhne mezi rámem a křídlem, což je moje práce, ale táhne tam pod parapetem, táhne tam v okolí rám, ostění a podobně. Pak tady mám pár obrázků, které ukáží, co všechno se v podstatě dělo a co všechno purpěna způsobí. Gumová těsnění jsou za hranou své životnosti. Vlastně nás ta guma vydrží zhruba těch 10-15 let maximálně a pak depolimeruje.
Není to chyba výrobce, je to vlastnost toho materiálu. Zvlášť, když se těch 10-15 let vůbec neudržoval. Pokud pravidelně udržujete, ošetřujete, silikonujete, promazáváte a čistíte těsnění, jste schopni se dostat až na dvojnásobnou dobu životnosti. Opět praktická zkušenost. Na Tučkové máme ve správě jeden dům, externí správa okna dveří. 5 let tam pravidelně tuhle činnost děláme. Když jsem tam byl poprvé před těmi 5 lety, jak jsem říkal, za 2 roky ty těsnění měníme, protože to se rozpadne. A loni na podzim jsme dělali opět ten servis tam a ty těsnění byly skoro stejné jako před těma 5 rokama. Prostě držej. Takže mám tady praktické zkoušení, že to prostě funguje. Že to není jenom, že se to vykládá. Ta okna nebyla servisována. Ve většině případů. Jo, najdem občas několik, ano, před 5-6 lety tady někdo byl. A je to na tom poznat. Je to stuha, drhne to a podobně. Stavební nedostatky, tak to by byl příběh sám o sobě. To, že je pan třeba utopený v omítce, protože jsme špatně změřili to okno, to je celkem běžná záležitost. Bohužel dochází k porušení těsnosti rámečku. Poznáme to tak, že se nám okno rosí z vnitřní strany. Jo, zvenku to utřeme, když je to vevnitř, je to mizérie. A začínají praskat poddimenzované panty. Výrobce okna a dveří, když vyráběl okna a dveře, tak na okenní křídla a na okna spal úplně stejný panty jako na ty dveře a zapomněl, že ty dveře jsou o 30-40 kg těžší. Pokud je všechno v pořádku, pak se nic neděje. V momentě ale, kdy dochází opotřebení, začnou ty panty praskat a přijdete na to pouze ve dvou případech. Když tam přijde servisní technik a zjistí, že to neseří, jo, že jak je ten pan prasklej, tak ty šroubky fungují. Jo, to je první moment, to je ještě dobrý. A druhý případ je, že držíte okno a přemýšlíte, koho zavolat, aby někomu zavolal, co s tím máte dělat. Protože ten pan úplně prasknul a vypadne to z toho panu. Každý týden 1-2 telefonáty tohle charakteru. Už jsem se to naučil těm lidem vysvětlit, jak to mají udělat, aby ty dveře dostali zpátky. Jo, a pak, až vyjde prostě čas, tak se tam prostě přijede. Takže důležitý a primární je, aby to okno ty dveře byly bezpečné. Teď jsem narazil na jednu důležitou věc. Víte, kdo odpovídá za bezpečnost a funkčnost oken a dveří ve SVJčka? Vlastník dveří. Ano. A kdo to je? A kdo to je? Správně. Bohužel. Je to tak 50-50, jo? V 50% jsou okna a balkonové dveře součástí společné části bytového domu, a je to tak zapsáno. Tady se to odpovídá výbor, respektive ten statutární orgán. Čili když se někomu stane, on je průser. U tom druhém případě, kdy je to součástí bytové jednotky, odpovídá ten vlastník samozřejmě. Jo? Ale je důležité vědět, jak to tam máte napsané, abyste věděli, jestli jste nebo nejste odpovědní. Jo? Čili podívat se raději. Prohlášení. Přesně tak. Děkuju. Ano, ano, ano. Jo, podívat se do toho prohlášení, protože tam jedině zjistíte vlastně, kdo odpovídá a nese na svých bedrech, že někdo třeba měl zlomenou ruku nebo velké pořezání, protože když to vylítne, tak vám to prolítne hlavu, kde jsme za tím případ. Tak, no a tady obrázek řekne víc než 100 němcových slov. Toto je drážka, která by měla být takzvaně průběžná. Protože těsnění v okně má být průběžné. Konzultoval jsem v posledních 14 dnech, že jsem si říkal, že to přeháním, s 3 výrobci. Ne. Prostě většina z nich nezačistí tu drážku a nějakým způsobem se to tam nacpe. Ve většině případů se to dělá tak, že koupí profil s vloženým těsněním a ten svár provede s tím těsněním. Tady vznikne taková hůča, která se trošku zarovná a vy, když to těsnění potom vyndáte, tak v těchto místech k tomuhle sváru máte ještě takový propečený kusy gumy. Jo? Konkurence kromě jedné společnosti, kterou jsme objevili v Praze, to dělá tak, že vezme kus těsnění, zavede ho semka, tady ho ustříhne pod 45 stupňama, druhý těsnění semka pod 45 stupňama a tady to zalepí. Ten spoj vydrží asi 2 roky. To lepidlo by vydrželo klidně 20, ale ta guma to nevydrží, protože ona se tam pohybuje. Jo? Působí na ně teplo, zima, natahuje se a tak podobně. My to děláme tak, že tuhle část
frézujeme. Takže my vytváříme v podstatě opravdu prostor pro to, aby tam bylo průběžné těsnění po celém obvodu. Toto je pracký pant. Jak jsem říkal, poznáte to, když to na vás vypadne, nebo když to budete zařizovat, protože on je prasklý z té vnitřní strany. Tady vidíte seřizovací šroub, který je v té z druhé strany. A když si začnete v podstatě, jak se říká, šroufovat, a ono se nic neděje, tak začnete spát prst tak dále a cistíte, najdete to poklínu. Takže dveře se zavřou, ošroubuje se klíka a hledá se náhradní pant. To je další veliký problém. Chybí náhradní díl. Ty okna i dveře před 15-20 lety byly osazeny velice dobrými kováni. Jo, to nebyl žádný jako no-name, jak se říká tak dále. Ale abychom dokázali konkurovat ceně, tak se ve většině případů kupovali výrobky, které měly již ukončenou výrobu a výrobci zůstali na skladě. Tudíž je pouštěl za daleko nižší cenu, protože už měl nové vývojové řady. No a díky tomu už nám upilo 15 let a zhruba 5 let nemá výrobce povinnost držet náhradní díly. Takže to zahájíme po různých skladech a podobně, když to neseženeme, musí se to takzvaně překovat. No a teďka obrázek, který mám hrozně rád, protože je takový téměř kubický dílo. Prosím vás, tohle je obrázek, kdy se nám potkalo vnější a vnitřní sklo na té vnitřní folii. Ono se to takhle prohlásilo. Protože se porušila těsnost rámečku a došlo k tomu potlakovému efektu zavařování. Jo? Venku zima, vevnitř teplo, střídání teplot. A to se nedá opravit jinak, když vyměníte celé to dvojsko, trojsko. Člověk by řekl, no tak jako není to nebezpečný, pokles kvality tepelného odporu tam je výrazný. Znamená, to je gigantický generátor vody. Jo? Tam, kde jsem byl a dělal jsem to, ty lidi tam mají zrovna tyto stavy. To je půlky bludyně, jako když je to blbý období. Jo? Tam různě dávají na noc prostě ručníky a takové věci. Že to z toho potom v podstatě valí. Jo? Je to obrovská plocha, to je dokonalý chladič. No a tak, jak jsem říkal, že se používala purpina a podobně, toto je z toho místa, kde jsem šel na reklamaci, že jsem to blbě seřídil. No tak místo toho problému mezi křídlem a rámem jsem zjistil, že tady ten pant je takhle dobře utopený a tady za ním je takováhle díra. Když jsem odklofal ty zbytky té purpiny, tak to vypadalo takhle, ale bylo to furt bezedný. Tak jsem zkusil dloubat, přemýšlím, co s tím pořádně udělám, nechce se mi tam znovu fouknout tu purpinu, abych se vám přiznal. No a tohle toto je půlmetrový šroubovák. Jo, dno jsem nenašel. Takže přiznám se, fakt nevím, co s tím budu dělat, abych byl já sám se sebou spokojený, že jsem to podvedl správně. No a o čistotě to je příběh sám. Je to z Brna tady, z posledních zakázek, takže takhle nějak v podstatě vypadají horní části našich oken. Občas nacházíme nějaké kukly a podobně. Vidíte, že to těsnění, kdyby bylo pozlacené, nemůže fungovat, když žije 10-15 let, tak tam to pořád. A to je o nás. Neříkám o vás, ale myslím o tom uživateli. Kdyby si to udržoval v dobrém technickém stavu, aspoň v té čistotě, tak opět prodlouží tu životnost. A sníží si vlhkost v bytě, protože všechny tento prach váže vodu. Takže když to nabalí na sebe tu vodu v tom otoplním sezóně, tak se potom uvolňuje v podstatě do toho bytu. Takže to jsou takové veselé obrázky. Tady je popis těch nejčastějších závad. Svěšená křídla. Zase není to, že by to někdo špatně udělal. Gravitace působí na nás, na všechny. Ne, pánové a dámy. Takže to cítíme na sobě, takže i na to okno. Je to vlastnost, jo? Drhnou tím pádem křídla o rámy. Jdou špatně otvírat. Klasika. Přijdete do bytu, prosím vás, máte nějaký konkrétní problém. Ne, nemám, to všechno funguje. Vezmete zakliko, nemůžete to okno otevřít, protože je to spadlý a drhne to vodovní čepy. A prosím vás, tím pádem, my ho nepoužíváme, víte? A říkám, jo, a umýváme. No, umýváme. A říkám, no, tak na vás vypadne, že budete umývat. Doporučuju, minimálně jednou, dvakrát ročně otevřít všechny okna bytě. No, je to jako u auta, když auto stojí, neprodloužíte mu životnost. No, protože se to vymačká, osedí, čili je to úplně stejný. No. Tak, neseřízení vypadávají křídla z horních pantů. Jo? Tam jsou v podstatě nůžky a je to opotřebovaný, tak to nesedí přesně na sebe. A teď se dostanete do situace, že vlastně takhle máte tu vyklápičku, tam už to je vidět, a tady mám ten pant. Jo? Když je to takhle a jenom otvírám, tak ta dimenzace stačí, protože působím kolmo do toho čepu.
Ale v momentě, když to takhle odemřu, tak si možná pamatujete, myslím, 8. třída, jo, funkce tangens. A ta síla je v tom momentě krát 1,5, jo, pokud to bude 45 stupňů. Ono to nebude, bude to 30, čili to bude o trochu míň. Jo, ale najednou z pantu, který má vlastně dimenzaci 80 kg, chceme, aby přinesl třeba 110, 120, jo, no a praskne. Takže to jsou ty problémy související s neseřízením. Vymačkaná těsnění, o tom jsem hovořil. No a další závady jsou, že jsou různě prasklí ty kování a úplně opotřebování. Kliky, prosím vás, klika je spotřební materiál. Vemte si, že máte kliku na okně, to okno otvíráte třikrát denně. To znamená tisíckrát za rok. Je to tam 14 let, tak je to 14 000 použití. Jo? Bez jakýkoliv údrží, zpravování a podobně. Navíc je to kombinace plast a kov. Co to udělá? Ta klika se prostě uchodí. Jo, to, když měníte v autě volej, no, každý buď dva roky, myslím, anebo na ty kilometry jdete vyměnit volej. No, určitě to stojí víc než jedna klika. A ta klika je důležitá proto, aby správně, jak jsme měli na začátku tu složitost, navedla ty díly, jak mají být, protože ona je tak konstruovaná. Takže ona ještě je vychozená. Ona jako furt funguje, jo? Ale vy se dostanete tak, že vám nejdou čepy proti kusům. Tak použijete sílu. Když použijete sílu, tak zkrátíte životnost, protože je to mechanicky namáhaný. Jo? A my jsme poměrně jako lidstvo silní. Tak. My zabezpečujeme odstranění všech těchto závad s tím, že když odcházíme, tak okna a balkonové dveře musí být, až jsou plně funkční, bezpečná. Zadavatel, čili když je to vlastník bytu, je to vlastník bytu, je-li to SVJ, BD, městská část a podobně, obdrží přesnou technickou zprávu, kde je popsáno každé křídlo, doslova do písmene, hodnocením, jak ve škole 1 až 5, doporučení, potenciální rizika, a tohle toto vlastně dostává náš zákazník. Je to součástí v podstatě té ceny, která tam prostě je. Jo? Není to, že by to bylo něco navíc, dostává to každý. K tomu dostává ještě drobnost, my i hodnotíme tu údržbu, tu čistotu těch oken. Takže ono to pomáhá hlavně nám, já se přiznám, protože když mě třeba někdo nahlásí havárii, byt ten a ten, to a to, tak já se podívám a vím, jestli mám sebou brát dva kýble či čistických prostředků, anebo opravdu můžu jít dělat servis. Protože mnohdy ta naše práce je spíš o úklidu, než o tom vlastně seřizování. O připravenosti, že okno se musí dát otevřít, abychom mohli zařídit a tak dále, to bychom tady byli strašně dlouho. Jo. No tak se tam vykoukněte, jo. Vy jste ve 12. patře a potřebujete se dostat takhle do toho šroubu. Tak. O tom jsem vlastně hovořil. A teď je prostor na vaše otázky. Jestli nějaké jsou. Tak dotaz bude, samozřejmě. Kolik to stojí? Od SVJ, kolik to stojí? Tak, já vám řeknu rozptyl. Náš rozptyl se pohybuje od 350 Kč za křídlo dolů. Vše závisí na počtu křídel, které seřizujeme, a máme jednotnou cenu. Máme úplně jedno, jestli to křídlo je takovýhle, nebo jestli je takovýhle, nebo jestli je, když to přeženu, takovýhle. No. Mnohdy je u těch malinkatých křídel vyšší prácnost, u těch velkých, že se nemůžete dostat. Cena, kterou jsem vám řekl, je cena za jedno křídlo, když pojedu na jedno křídlo, a k tomu je plus ještě vprava, který stovky pobrne. Jo? A jinak se to v podstatě odvozuje výrazným způsobem dolů a nebudu říkat já. Jo? Protože máme třeba společenství, kteří jsou našimi přidruženými členy, zohledňuje se. Jo? Nebo je to dlouhodobý proces, jo? Že se domluvíme, ano, za 3 roky to budete dělat zase, pokud se nezjistí, že jste to úplně zvyšovali, jo? Protože já jsem zjistil, že opravdu hrozná část finančních prostředků v té ceně je za to, abychom se uplatnili. Jo? Jo? A je to i díky tomu, že konkurence nabízí ceny výrazně nižší, já to řeknu na rovinu, jo? Výrazně nižší, ale když se potom dozvím, co vlastně nějaký rozsah má, tak to nekomentuju, protože třeba jak já hovořím o impregnaci a čištění těsnění, jo? Tak většina konkurence má dva spreje, když to vám přijde, a žebřík. Vyleze nahoru a jak to kování vypadá, tak vezme a nastříká tam mazací hedium. Pak vezme druhý sprej a na ten
a to těsnění takhle stříkne, pak sleze, zkusí, jestli to chodí, když to nechodí, trošku to nějak pošteluje, aby to trošku chodilo a řekne, že to je hotové. Já na moře očistím tu šílenost, co jste viděli. 80% křídel na moře v kuchyních a tím takhle vypadá. Já to očistím, ne, že by to bylo čistý, ale abych, když tam stříkám tu tekutou vazelinu, tak abych nevytvořil brusnou pastu. Jo, protože každá nečistota s vazelinou udělá brusnou pastu, takže výrazně zkrátit. Očistím tohle toto, potom zkontroluju, jak to v podstatě chodí, nechodí, se řídím, znovu provažuju. A když jdu čistit a impregnovat to těsnění, tak ten spray mám takhle kapsy a mám hadru. To je jeden z největších odběratelů hader tady, jak se prodávají ty balíky po 20 kg na to čištění. Jo, že jeden balík mám tak na 2 měsíce. A my hadrou, tak to těsnění zhruba takhle vypadá, má pokrytě takovýhle nějaký břit, tak my projíždíme vnější stranu a všechny vnitřní břitové strany. Protože za těch 10, 14, 15 let se tam usadilo obrovské množství mikroprachu. A to je další prvek, který zhoršuje vlastně tu pružnost. Že tam za vás je ta materia. Takže my to všechno projíždíme. Takže jeden barák je ve svým podstatě čára, která má zhruba 4-5 km. Jo, kdybychom takhle jako šli a udělali čár. Jo. A asi tušíte, že ta prasnost bude někde úplně jinde. Jo. A já jsem řekl, kdokoliv mi položí otázku, a nešlo by to nějak snížit, jo, řeknu dobře, berte se tady tu konkurenci. Pokud jdeme na nějaké opravy poté, co se nám zákazník přiznal, že tam již byla konkurence a neví co s tím, cena je třeba 2. Říkám to každému, když se zúčastňuje nějakého výběrového řízení. Jo? Jo, prostě tady máte moji nabídku, pokud si mě pozvete a už tam někdo byl za tu výrazně nižší cenu a já to budu po něm opravovat, je to krát 2. Protože ve většině případů zjistím, že ten někdo to úplně rozhasil. Jo? Protože ono zase v tom baráku, on pracuje stejně všude, že vy zjistíte po 2 křídlech jakýsi základní vzorec, který funguje de facto v celém tom baráku. Jo? No, navíc je tam obvykle jeden výrobce, jeden dodavatel. Zjistíte jeho způsob, jeho přístup a můžete to dělat, dostáváte se potom líp do času. No. Takže pokud jezdím zachraňovat po někom, je to krát 2. Pro dokreslení do 15. prosince mám plný výhled. Jo. Tak další připadá nějaká otázka. Pojďte se, my jsme úplně vzorní na ten čas. Pokud není, bude moje poslední otázka, doufám, že poslední. Prosím vás, byl to či nebyl ztracený čas tady to dnešní dopoledne? Kdo si myslí, že to nebyl? Ruku nahoru, prosím vás. Já vám moc krát děkuju. Budu se snažit, aby to na podzim bylo ještě lepší. Budou tam nový témata, jak jsem říkal, na podzim bych tam chtěl zařadit ten státní fond životního prostředí, ale budu z nich muset vydělovat prezentaci, protože s náma jezdili před covidem. A oni neumíjou prezentovat, jo. Oni možná mají někdy nějaký nápad, ale prezentovat neumíjou. Oni jsou ty uspávači, jo. Ty čtouky nebo výstrahy a tak dále. Chtěli bychom, pokud se něco změní v legislativě, tak bychom chtěli v legislativě v podstatě jakékoliv udělat a chtěli bychom to v podstatě doplnit, protože se zase dluží problematika obvodového hlášky a to jeho průběžné udržby. Jo. Taky nám zarůstají písněma, začínají nám různě odpadávat, praskají, pukyň a tak dále. Takže toto jsou témata, které bych chtěl zařadit na podzim. Já v tuhle chvíli vám všem děkuji, prosím vás. Prázdné lahve do koše, dvě ostatní věci do kabele. Já se s vámi loučím a přeji vám, máte krásné prázdniny a okolí, co nejvíc, aspoň trochu rozumějí. A s některými se uvidíme brzo, protože spolupracujeme. Díky, nashledanou. Děkuju. Děkuju. Já vám to teďka neřeknu, protože zbytka z hlavy pomůže, já používám různé podle toho typu, jak mě to stává. Ne, v žádném případě poslávám ne vín a ne olej. No. Já vám, nezapte se na mě, ale já vám to nemůžu z principu říct, protože já nevím, jaký obsah má, nevím, jak jsou stavu a podobně. Jo? Klidně běžte do Bauhausu, zeptejte se jich v podstatě, co vám doporučilo, vy nám se doporučilo. Když to chcete dělat sama, udělejte si to sama. Jinak pokud byste si chtěla umýt rám, a to těsnění obyčejná voda a nebo jádrové víno.
jo, na očištění a umytí doporučuju vodu a nebo jalovinu. Něco, co je zásaditýho, jo? Něco, co je zásaditýho. Svítili oči. Povedlo se. Můžeme roztáhnout.